Dobré dopoledne, vážení a milí. Doufám, že dnešní dopoledne bude pro vás dobré a příjemné. Budeme diskutovat. Jsou tu čtvrté broumovské diskuze, vize vzdělanosti. Kdo jste absolvovali včerejší panel s možnými budoucími prezidenty, tak si říkáte, že možná tušíte, co vás čeká. Netušíte. Dnes máme úplně jiné hosty. A dovolte, když jsem u těch hostů, abych přivítala ještě speciální vzácné hosty, kteří tu dnes mezi námi sedí. Jsou to zástupci Královéhradeckého kraje a konkrétně mezi nimi bych jmenovala paní Martinu Berdychovou, která je zástupkyně pro školství. Začnu malým citátem. Nikdy jsem nedovolil, aby škola ničila mé vzdělání. To řekl Mark Twain. A tím trošku už nadhazuji to dnešní téma vzdělání z nadhledu. Budeme se dívat nadhledem. A moderovat bude vynikající novinář, šéfredaktor časopisu Reportér Robert Čásenský. Tak užijte si to. Dobré dopoledne ode mě, děkuji za uvedení. Dneska máme krásné datum 7. listopadu 2017. Když bych se vás zeptal, jestli tušíte, co je, s jakým datem, s jakým výročím se tohleto datum pojí, tak ti starší z vás si pravděpodobně vzpomenou na bolševickou revoluci v Rusku. A možná bychom museli trochu déle lovit v paměti, abychom si vzpomněli, že je taky 150 let od narození Marie Curie Sklodovské právě dnes. A tohle přesně ukazuje, že u vzdělání nezávisí jenom na tom, co a kdy dostáváte, ale také na kontextu, v kterém to dostáváte. A o tomhletom kontextu budeme dnes diskutovat se třemi velmi povolanými hosty, které si dovolím teď pozvat na pódium. Jako první pozvu paní profesorku Helenu Illnerovou. Paní profesorka je vědkyně, pedagožka, bývalá předsedkyně Akademie věd. V roce 1969 strávila rok v New Yorku na Kolumbijské univerzitě a podařil se jí celosvětově významný objev zákulisí, objev závislosti funkce biologických hodin v mozku savců na délce dne během ročního období. Takže pokud tušíte, nebo pokud jste ospalí takhle po ránu, tak paní profesorka by vám dokázala dobře vysvětlit, proč. Dobrý den, paní. Dále bych si dovolil pozvat pana doktora Martina Jana Stránského. Pan doktor Stránský má tu výhodu, že zná vzdělávací systém nejen český, ale také americký a dodnes, pokud se nemýlím, působí na Yaleově univerzitě a zabývá se, což on vám sám potom poví a bude se toho týkat jeho příspěvek neurofyziologii. Pane doktore, vítejte. A jako třetího si dovolím pozvat pana Ondřeje Štefla, ředitele a zakladatele společnosti SCIO. Ondřej Štefl v roce 1990 založil vůbec první soukromou školu v České republice, známý PORK. A o několik let později pak založil společnost SCIO, která se věnuje vzdělávání ze všech možných stran. Dobrý den. Dobrý den, a teď zakládá SCIO školy. A teď zakládá SCIO školy, pardon. Dovolte ještě, abych vás poprosil, abyste i vy v publiku jednak bedlivě naslouchali a jednak si chystali svoje otázky, protože, jak už je tady napsáno, toto naše setkání se jmenuje Broumovské diskuze, nikoli Broumovské monology a já vás potom poprosím, jestli byste nebyli tak hodní a nepřipojili se do naší diskuze. A o první příspěvek poprosím paní profesorku Helenu Illnerovou. Takže
Vážení a milí přátelé, vidíte, že se neodvážím říct vážené dámy, vážení pánové, protože jsem si přečla v novinách, že v Anglii už se tohle přestává používat, co kdyby někdo se ještě nerozhodl, jaké pohlaví vlastně má. Ale nicméně, vážené dámy, vážení pánové, já jsem tady do této debaty pozvaná trošičku omylem, protože je to o vzdělanosti. Já sama si nepřipadám zase příliš vzdělaná a zejména ne v oblasti humanitních a společenskovědních oborech, protože jsem dostala to vzdělání a ne úplně dokonalé v oblasti přírodovědy. Ale nicméně si myslím, že můžu použít své zkušenosti právě z oblasti vědy a vědění, protože jsem životně pracovala v oblasti výzkumu biomedicínském a také jsem právě, myslím, tady založila oblast, obor, který se jmenuje chronobiologie. Když říkám založila, tak samozřejmě v České republice, protože jinak je to obor velice mladý, který vznikl vlastně v roce 1960, kdy poprvé vyšla kniha v Americe, která se jmenovala The Biological Clock, biologické hodiny. Letos za tuto oblast byla udělena poprvé Nobelova cena. Tahle oblast je úžasná a něco společného s tím vzděláním, o kterém vám budu povídat, přece nebo s tou vzdělaností má, protože ten systém biologických hodin, ta hierarchie toho časového systému, té koordinace celého organismu k jednomu času a k tomu dennímu programu je naprosto úžasná a je to vlastně něco, co spojuje taky s tím pojmem vzdělanost, protože i když uvažujete o té vzdělanosti, i to můžete chápat jako celistvý pojem, protože je to něco, co by mělo spojovat více oborů, aby dalo právě ten nadhled. Takže samozřejmě, že s tou vzdělaností se pojí také výchova a právě to vzdělávání. Tak na to se rozhodně necítím odborník, ale přeci jen určité zkušenosti, třeba ve srovnání s panem doktorem Štefflem, ale určité zkušenosti v tomhle oboru mám, protože jsem byla léta profesorkou na Univerzitě Karlově, kde jsem samozřejmě přednášela, ale to je to vysokoškolské vzdělání. Byla jsem účastná, nebo jsem měla mnohé besedy na školách a teď řeknu něco legračního. Také jsem byla léta vedoucí turistického oddílu mládeže. Založila jsem takový oddíl, který se jmenoval Sluníčka. Byla to taková skutečně rozesmátá dívčí Sluníčka a to bylo jediné, kdy skutečně se mi jako dostalo pedagogického vzdělání, lépe řečeno, musela jsem tehdy složit pedagogické minimum, abych mohla vůbec takový oddíl vést a taky samozřejmě jsem musela složit něco jako zkoušky z toho, že můžu být turistický jako průvodce dětí, ale to asi mi moc nedalo, myslím, že obecně mi spíš dali ty zkušenosti s dětmi a nakonec v posledku, myslím, že trošku tu zkušenosti i s dnešní školou mám, protože mám 5 vnoučat a 4 z nich jsem připravovala na zkoušku na gymnázium, myslím, že úspěšně, takže si dovedu představit trošičku aspoň, co dnešní škola obnáší, i když jistě to nemůžu se srovnávat s panem doktorem Štefflem, který je. Takže o tyto zkušenosti bych se s váma dovolila podělit. Když řeknu vzdělanost, tak samozřejmě to, co vzdělanost znamená, to se hrozně mění v čase. Když jsem byla ještě mladá holka, tak ještě dožívala taková představa, že k obecné vzdělanosti, aby se o někom řekl, ten je ale vzdělanec nebo je vzdělán, takže patří to, že by člověk měl znát svoje evropské kořeny, měl by něco vědět o klasické antice, měl by něco vědět třeba o židovském náboženství nebo o starém zákonu, měl by něco vědět samozřejmě člověk o křesťanství a patřil k tomu taky určitý soubor kanonických uměleckých děl, jako literárních, z výtvarného umění, z hudebního umění a tak dále. No, ono to všechno v době, kdy jsem právě na té škole byla, začínalo být přemalováváno marxismem, leninismem a tak dále.
Tady všichni včera z prezidentských delegátů shodně říkali, jak vlastně ta škola, co jim dala, jak je nějak nepoškodila a tak dále. Já si tohle netroufám říct, protože prošla jsem mnohými reformami samozřejmě a nikdy jsem nebyla na gymnáziu, takže debata, jestli osmileté nebo čtyřleté, mě minula, protože jsem byla díky reformě umístěna potom do 11leté střední školy, ale s maturitou, takže tu maturitu aspoň jsem získala. Dvakrát jsem prodělala 9. třídu a nikdy jsem neměla, minul mě naprosto starověk, takže ta antická vzdělanost šla mimo mě. Minula mě taky třeba v biologii vůbec nauka, co to je buňka, protože o té se tehdy taky nemluvilo. Za to jsem velice dobře uměla vyjmenovat všechny krávy, jaké které měly dojnost. Poslušnice 1, poslušnice 2, poslušnice 3, poslušnice 4. Uměla bych taky promluvit delší dobu o tom, jak Mičurin pěstoval na Sibiři jabloně, které byly odolné proti mrazu, ale tím to taky asi postupně skončilo. Takže se obávám, že já nejsem ten zástance té jako školy, kterou já jsem prošla, i když není vůbec pochyby, že mi taky leco zdala. Ale vzpomínám si, že když jsem potom už byla na vysoké, měla jsem se sejít třeba, byla jsem pozvaná mezi kunzist, že jsem se neobyčejně styděla při jejich hovoru, zvláště proto, když tam byl jeden velice dobrý kunsthistorik, pan doktor Volavka, který tehdy, o němž bylo známo, že téměř o každé ženě poté, co skončí nějaký hovor nebo diskuze a tak dále, že položí otázku, není ona trochu hloupinká, takže jsem se maximálně snažila skrýt mezery ve svém chování, ve svém vzdělání, tak snad se mi, co si podařilo dohnat, asi většinou ne. Takže když se mluví o celoživotním vzdělávání, tak myslím, že se člověk musel celoživotně vzdělávat, aby dohnal trochu to, co mu nedala tehdy ta škola. Kdybych brala to, co si myslím, že by měla vzdělanost zahrnout dnes, tak já rozhodně bych se přimlouvala za tu klasickou humanitní část, to je za to, o čem jsem už tady mluvila, základy evropské kultury, anticko-židovsko-křesťanské kořeny. Myslím si, že to bychom měli všichni znát. Když říkáme, co nás v Evropě spojí, jaké jsou evropské hodnoty, já nevím, kolik lidí by dokázalo vyjmenovat, co jsou evropské hodnoty, co to je vlastně to křesťanství, kdo ještě zná třeba desatero božích přikázání a tak dále. Takže myslím, že tyhle věci určitě by patřily k tomu, co by pokládala za základy vzdělanosti. Na druhé straně, vzhledem k tomu, že postupuje globalizace, tak já se domnívám, že asi i znalost jiných kultur, jiných náboženství, jiných kontinentů možná je velice důležitá, abychom si porozuměli, abychom se navzájem sebe nebáli, abychom trošičku věděli, co vlastně ty ostatní, co od nich můžeme očekávat. No a pochopitelně, protože jsem přírodovědec, ale nejen protože jsem přírodovědec, tak pokládám za naprosto nezbytné, abychom měli taky základy přírodovědného a technického vzdělání. Mě, když někdo je pokládán za vzdělance, tak mě třeba překvapí, když říká, no DNA, o tom nic nevím, že jo, když to je v zásadě nositel genetiky, jako obecně za základu naší genetické výbavy, když někdo nic neví o vesmíru a neposlechne si nikdy ani Juro Grigara, jak krásně vypráví třeba o černých dírách nebo o velkém třesku, když nikdo nic neví o základu informatiky, ačkoliv to je vlastně základ dnešní společnosti. Čili tu přírodovědu, tu pokládám také za velice důležitou. Vůbec, když někdo chce filozofovat o světě, o smyslu života, o vzniku života, o vzniku vesmíru, tak tu přírodovědu by trošičku měl znát. Já vím, že přírodovědci a humanitní obory se příliš nenosí. Já, když dovolíte, já nicméně, jako oni se, jak se dneska říká, nemilují se příliš. Já teda o tom pochybuji, ale určitě se tohle vždycky říkalo. Já jsem si tady, když dovolíte, tak řeknu takový citát z Továrny na absolutno, který mám hrozně ráda. Jak víte, v Továrně na absolutno nakonec každý měl svůj nějakou pravdu podle toho, jaký zrovna měl karburátor na dvorku nebo doma. A
citát tady vám přečtu. A všichni se nakonec mydlili a skončilo to velkou válkou. A já si dovolím přečíst, jak je to s přírodními vědami a s humanitními. Takže citát z továrny na absolutno od Karla Čapka. Jo, a na univerzitě, pokračoval potichu pan Kýval. Tam se vám dnes seprala přírodovědecká fakulta s historickou. Víte, přírodovědecká fakulta popírá zjevení, je jaksi panteistická. Profesoři to vedou a děkan Rádl sám nesl prapor. Historikové obsadili univerzitní knihovnu v Klementýnu a bránili se zoufale hlavně knihami. Děkan Rádl dostal do hlavy vázaným Velenovským a byl na místě mrtev. Patrně otřesení mozku. Magnificus Arne Novák byl vážně poraněn jedním svazkem vynálezů a pokroků. Nakonec historikové zasypali útočníky sebranými spisy Jana Vrby. Teď tam pracují zákopníci, vyhrabali dosud 7 mrtvol, mezi nimi 3 docenty. Myslím, že zasypaných není víc než 30. To je konec citátu. Takže to jen říká o vztahu těchto dvou oblastí vědních, ale domnívám se, že dneska humanitní vědy a společenskovědní teda se s přírodovědnými a technickými vědami neobyčejně potřebují a že to je to vzájemné doplňování. Takže rozhodně vzdělanost i v tomhle, i v onom směru naprosto nezbytná. A teď je otázka, co to ta vlastně vzdělanost, to vědění je. A já tady zase budu pokračovat citátem, ale přeci jen něco řeknu. Ono skutečně, to vědění, ta vzdělanost, je to hledání pravdy. Je to hledání pravdivé výpovědi o světě. Je to duchovní proniknutí do světa. Myslím, že to je strašně důležité. A dovolím si ještě, protože my teď také stále citujeme, že chceme po vzoru Tomáše Garrigua Masaryka, teď jsme měli výročí, budeme ještě hodně o něm mluvit. Nemluví se o jeho myšlenkách, mluví se o tom, jestli nedej bože neměl ještě nějakou dámu ve vyšším věku a podobně, ale to podstatné, ty jeho myšlenky, ty se neuvádějí. Tak já si dovolím tady říct něco z citát, jako zacitovat něco z hovoru s T.G. Masarykem od Karla Čapka. Poznání je mravní povinnost, stejně jako láska a služba bližnímu, jako kterýkoliv z mravních příkazů. Na vědcích a filozofech neuctíváme jejich nadání, nýbrž to veliké usilování o pravdu. To je čin mravní. Proto i zneužití vědy cítíme jako hřích, je to hřích proti Duchu svatému. Mravnost a užitečnost vědy je v tom, že jde jen a jen čistě a přísně za poznáním, za pravdou. Ale každá pravda je nebo bude jednou dobrá pro život. Konec citátu. Tak ono, to je samozřejmě, Masaryk byl velký humanista, tohle je velice idealistické tvrzení, protože to hledání pravdy, to je pravda, to určitě v tom, té snaze po vzdělanosti, v tom vědění je, ale ona je to také leckdy taky čirá zvědavost. Ono se dneska takovému výzkumu říká curiosity driven, to znamená, že to je hnáno touhou, teda tou zvídavostí, něco se dozvědět. Ale s tím věděním, s tou zvídavostí je spojeno ještě něco jiného. Je s tím spojená určitá solidnost. Protože když dejme tomu takový vědec na něco přijde, když to chce uveřejnit, a tak musí to napřed projít jakousi oponenturou jiných vědců z jeho oboru, aby se to potvrdilo a potom teprve to může být odpublikováno. A samozřejmě ta pravda, tak jak je poznaná, tak ta může být dále doplněna, může být opravena, může být vyvrácena, ale vždycky jenom novými poznatky a novými silnými argumenty. A skuteční vědci si jsou samozřejmě toho vědomi, protože musí být pokorní, protože ví, že to vědění je pořád nedostatečné, bude pořád opravováno a tak dále. A že každý nový poznatek přináší další a další otázky, že vlastně to vědění se rozšiřuje a rozšiřuje a rozšiřuje. To je vlastně úžasné, protože my se můžeme něčemu blížit, ale skutečně poznat tu podstatu je velice obtížné.
Ale pokud už něco prokážeme, pokud už je něco skutečně prokázáno, tak pak je nutno tu nalezenou pravdu hájit. V podstatě to je také etos vědy, že vědec a vzdělanec musí ručit za svou pravdu. To ručení za svou pravdu je strašně důležité, protože dneska každý leckdo hází do éteru něco, co vůbec není pravdivé. On to případně i ví, že to není pravdivé, ale přesto to vypustí z úst. Tak to si myslím, že by nemělo být děláno a rozhodně, co by nemělo být děláno, je relativizace pravdy. Prostě relativizovat nějakou pravdu a říct, že to je jako, že takových pravd je víc a že je taky nějaká jiná pravda a tak dále. Protože tak ta situace není, ta relativizace by neměla být. Samozřejmě ta věda může být nakonec různě užitečná, může být užitečná pro nové technologie, pro novou diagnostickou metodu, pro nějaké účinné metody léčení, ale vědci to vědí a v zásadě, když na něco přijdou, tak to předávají dále. Může to přinášet nové aplikace, nové inovace a tak dále. Ale podstatou vždycky je to hledání, ta touha poznat. Takže to poznání je hrozně důležité. My jsme stále jako upozorňováni na to, že daňový poplatník, dřív se říkalo třeba, že se studuje za peníze dělnické třídy. Teď vlastně zase se pracuje za peníze daňových poplatníků. My všichni jsme samozřejmě daňoví poplatníci. Že daňový poplatník chce, aby to, co se dělá, bylo užitečné. Ale ono to tak úplně není, protože se domnívám, že daňový poplatník ocení vyloženě také, když mě se něco doví, když je nějaké nové poznání, když se obohatí duševně. Proč by jinak třeba, když přednáší někde pan doktor Grigar, byly nabité posluchárny. A mě o tom třeba ubezpečilo to třeba, že letošní Nobelova cena, jak víte, byla udělena za nalezení gravitačních vln, což potvrdilo teorii obecné relativity, kterou před 100 lety řekl Albert Einstein, ale potvrzení neměl. A dalo se strašně prostředků a mnoho lidské síly a umu, aby byly nalezeny ty gravitační vlny, které tu teorii relativity potvrzují. Čili to je v zásadě přeci jen ta touha po těch nových poznacích, abychom rozuměli více světu, ve kterém žijeme. Ono to osvojení si vědění v podstatě není jednoduchá záležitost. Znamená to obrovskou práci, znamená to samozřejmě schopnost, znamená to veliké úsilí. Na to musí být někteří lidé, kteří jsou takový tahouni vědí, kteří mají myšlenky, ale současně jsou do té věci strašně zapáleni a současně jsou ochotní pro to hrozně pracovat. A dnes se říká, že věda je týmová práce. Ano, je to týmová práce, to je svatá pravda, ale někdo vždycky musí být nahoře, musí být ten tahoun. Já bych tady mohla říct víc historek k tomu, ale to si samozřejmě netroufám, na to nemáme čas. Ale jenom, když se mluví o té vědě, vědění, vzdělanosti, tak to, co je strašně důležité, je právě, aby ta vzdělanost dávala nadhled dostatečný, aby bylo to propojení více oborů, aby jsme si díky té vzdělanosti mohli učinit určitou představu o světě, abychom nebyli potom tak náchylní poslouchat různé demagogy, kteří nás třeba straší a potom nám slibují ochranu, nebo že nás z toho vyvedou, že nám dají jistotu. Já si myslím, že jistotu v dnešním světě nám dá, když budeme sebevědomí, když budeme věřit vlastnímu rozumu a když se budeme snažit dovědět se o věci co nejvíce a když budeme dostatečně kriticky myslet. Dneska se říká, nemusíš se nic učit, nemusíš si nic zapamatovat, teď si to vygoogluješ, teď to máš všechno na internetu a tak dále. Ale to jsou jednotlivé informace a ty jednotlivé informace se musí propojit. Kdybychom jenom chovali v hlavě jednotlivé informace, tak můžeme mít chodící encyklopedie, ale proto ještě nebudeme vzdělaní. Takže
ta syntéza těch jednotlivých poznatků je to, co je strašně důležité. Já bych tady, vedle mě sedí velice slavný žurnalista, pan Čásenský, ale myslím si, že i žurnalisti mají na tomhle trošičku jako svou, jako dělají trošičku chybu, protože všecko dneska se vyžaduje jenom velice krátce. Všechno je ve spotech, všechno je ve videoklipech. Nikdo nemá trpělivost vyslechnout něco delšího. Já už nevím, kolik let, na desetiletí pomalu tady vysvětlují, co to je, když se přejde na letní čas a zase naopak návrat na středoevropský čas. Řeknu jednu, dvě věty a snažím se to trošičku vysvětlit. Nikdo se to už nedostane. Paní profesorko, vadí nebo nevadí? Vadí nám přechod na letní čas nebo nevadí? Že? Já řeknu, víte, vadí, ale když... A v tom okamžiku se to utne. Takže jenom mám s tím trošičku problémy a tak dále. A taky to, co zase vadí ještě mě vadí, že vlastně od vědců se přechází na to, aby byli současně taky babiči. Krátký klip, za 3 minuty, řekni to vtipně, případně si obarvi k tomu vlasy, nebo si vem paruku, nebo co, čím můžeš zaujmout, že? To by taky nemělo být. No a já teď řeknu něco, na čem mi velice záleží. Na čem musí být vzdělanost a vědění postaveny? Já si myslím, že ta vzdělanost musí být vždycky propojená s morální integritou jedince. Ta morální integrita jedince, aby ten, kdo je vzdělán, aby ten, kdo ten poznatky má, aby je správně používal, aby je správně interpretoval, aby potom taky je dál předával a snažil se všechny přes jako všem vysvětlit, jak by to tak mělo být, že to je strašně důležité. Protože společnost dává do vzdělání velkou naději, do vědy, že věda to vyřeší. Ale ta věda to vyřeší, nebo ta budoucí generace to vyřeší, jen když to bude spojeno s etickou výchovou té nové generace. S důrazem na moudrost a lidství. Ta moudrost mi tam chybí, to lidství mi tam chybí. To je strašně důležité, aby to takhle propojeno bylo. A další, co si myslím, je, že by vždycky to vzdělávání a ta vzdělanost měla vycházet z dobrých tradic země, kde jsme vyrostli, kde jsme zakotveni, abychom byli schopni v těch tradicích pokračovat, abychom byli schopni ty tradice předávat dál. Že ke vzdělanosti podle mě patří také správné používání rodného jazyka, abychom byli schopni vysvětlovat, abychom byli schopni diskutovat, abychom byli schopni argumentovat. To vůbec neříká, že bychom neměli znát jazyky cizí, ty musíme znát, ale zakotvit se v tom rodném jazyce bychom měli. Já jenom řeknu takovou maličkost, teď nemá to co dělat s vědou, ale přeci jen trochu s politikou. Když teď před volbami jsme všichni dostávali různé volební noviny, abychom si mohli strany vybírat, jo? Tak se mi dostala do schránky, taky se mi dostaly volební noviny jedné strany, která je demokratická, jistě je to strana, která si člověk váží a tak dále. Ale to, co si člověk mi přečet, třeba jeden politik se tam vyjadřoval tak skutečně jako chlapsky. Když říkal, že něco nesnáší, tak on nesnášel, přímo to pojmenoval, já se za to omlouvám, že nesnáší vychcanost. Máme slovo jako vychytralost, že jo? Proč používat vulgární slovo? Proč taky tam bylo mnohokrát používáno buzerace nebo kašlat na něco a tak dále? Já si myslím, že všechno vulgarizovat je naprosto špatně, že bychom se měli snažit při tom vzdělávání a za vzdělance považovat ty, kteří nevulgarizují, kteří budou používat správně jazyk. Vzpomínám si, že na ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy, které jaksi zaručuje to vzdělávání a tu výchovu, že tam jednu dobu byl vysoký státní úředník, který byl při jedné demonstraci zachycen s obrázkem, lépe řečeno s transparentem, na kterém bylo napsáno intelektuálové, jděte už konečně do hajzlu. Tak a teď se ptám, to je, co vlastně tak intelektuálové? Intelektuálové, když se člověk podívá do slovníku, každý by si našel, že intelektuálové vlastně znamená vzdělanci.
Já samozřejmě vím, že už to má také ten jakoby posměšný přízvuk, že intelektuál je někdo, kdo jako stále jako pochybuje, kdo si stále vymýšlí nějaké nové komplikace a tak dále. V zásadě je to vzdělané. Takže nevím, zda se chceme zbavit všech vzdělanců, kdybychom je měli někam posílat. Já myslím, že naším cílem je spíš mít ty vzdělance. Stejně jako je veden jako útok na elity, že elity jsou odtrženy od národa. No elity to vždycky byl výkvět národa. Samozřejmě byli to lidé vzdělaní, ale mohli to být umělci, mohli to být sportovci, ale museli mít mravní integritu, museli mít rovnou páteř. A zbavovat se elit, to vlastně nás zbavovali nacisté, zbavovali nás komunisté. Neměli bychom se jich zbavovat sami. A já nevím, jestli mám, nebo ještě mám dál pokračovat, jak tou výchovou dosáhnout vzdělanosti, protože to je další část, kterou bych teď řekla. Potom, co jste mi řekla, vám do toho samozřejmě v žádném případě nemůžu skočit a nemůžu vás jakkoliv ustřihnout. To je pochopitelné. Jestli ještě můžu, tak si dovolím něco říct k té výchově. Jak to dosáhnout k té výchově? Samozřejmě, že klíčem je, a to tady včera v besedě s kandidáty na prezidentství padlo mnohokrát, že klíčem jsou dobří učitelé, že klíčem taky je dobrý program. Mluví se stále o reformě. Je otázka, vždycky, když reforma, tak zhodnotit, co bylo špatně na tom, co bylo. Nereformovat jenom, aby se reformovalo. To je naprosto špatné. A to, že by ty dobří učitelé měli učit děti zvídavosti přijít na tu podstatu toho problému, o tom není vůbec pochyby. Já se domnívám, že by měli být i zapálení pro ten obor. On vám potom vysvětlí, pan doktor Štefl, kterým jsem o tom mluvila, že velké nadšení by taky mohlo škodit, že by případně mohl člověk natchnout dítě pro něco, k čemu se to dítě vůbec nehodí. Ale já myslím, že to podstatné je zapálit to dítě, aby chtělo vědět, aby samo chtělo poznávat a tak dále. My tu máme spoustu výborných učitelů. Vůbec není pochyby. Naše děti vyhrávají v soutěžích různě po světě, když jsou olympiády z matematiky, z fyziky, z chemie, informatiky a tak dále. A přinášejí zlaté, stříbrné, bronzové medaile. Je to díky těm učitelům, kteří je učí. Já vím, že potom tu pozlátku nebo to zlato si přinesou ti mladí. Ale ve skutečnosti myslím, že to, co společnost musí oceňovat, jsou právě ti učitelé, kteří dovedou děti k takovému výkonu. A dělá to učená společnost, není v souvislosti s nadačním fondem Neuron, jehož představitelé tady taky sedí a ty skutečně dávají učitelům, kteří dovedou děti k takovýmhle výkonům svoje ocenění a myslím, že ti učitelé si to hrozně zaslouží. Protože to, co v zásadě by se mělo dětem dostat, je radost z poznání, ta zvídavost. Každý to dítě vlastně se ptá, že jedno se ptá na vyšší úrovni, jedno na nižší, jedno tak, že třeba ještě je vidět, že problém nepochopilo a to druhé už třeba chápe to daleko víc, ale je to otázka stále vytvářet z toho detektivní příběh, jak vlastně to vzniklo, proč takhle by se to mělo hledat. A myslím si, že taky takových projektů je hrozně moc. Já bych se tady chtěla zmínit o jednom projektu, kterého si hrozně vážím. Je to projekt Člověka v tísni, příběhy bez práví. Člověk v tísni vyzývá třeba studenty, to jsou středoškoláci, aby sami ve svém okolí hledali, kde se stalo nějaké bezpráví, převážně za minulého režimu, ale může to být ještě dál do minulosti, aby byli schopni o tom vyprávět a potom studentská porota posuzuje, který ten příběh byl nejsilnější a pak ti staří lidé dostávají za to vyznamenání od Člověka v tísni. To je neobyčejně krásný projekt. Já když jsem slyšela ty studenty, letos to bylo teď předáváno začátkem listopadu v Lucerně, ty ceny příběhu bezpráví, co říkali ti studenti, co jim to přineslo? Ti studenti říkali, my jsme vždycky brali ta historie, že se něco stalo, že nás se to netýká, už se to stalo někdy dávno. A my, když jsme s těmi lidmi mluvili, tak my jsme najednou pochopili, že
tohle se může stát teď zrovna, že se to může stát i v naší zemi, že takhle se mohou třeba poměry otočit, že něco by tady mohlo takhle špatného nastat, čili učit takhle, aby si ty děti a ta mládež na to sama zvykla. A když ještě říkám o té zvídavosti, tak to, co vidím jako strašně důležité, je, aby vždycky bylo při vyučování ponecháno hodně času na dotazy, na diskuzi, na argumenty a tak dále. Aby ten byl dost času ten problém rozebrat analyticky, se to nějakým k tomu přistoupit a aby to dítě bylo schopno tu otázku nějakým způsobem řešit. A tohle by mělo platit i při jakémkoliv zkoušení. Já nejsem přítelem takového zkoušení rychlého, aby to bylo A, B, C, D, zatrhni správnou odpověď. Já myslím, že by to mělo dát tu možnost jako řešit to, že by mělo být dost času. A já teď už toho nechám, protože myslím, že už mluvím moc dlouho. Já bych potom samozřejmě moc ráda promluvila ještě o výchově k té mravnosti. Děkuju. Já děkuju moc krát. Já jsem si tady během vaší řeči udělal nějaké poznámky a otázky, určitě se k ním ještě vrátíme. Paní profesorka říkala, co všechno by mělo patřit do vzdělanosti v dnešní době a na to naváže pan doktor Stránský s otázkou, jestli je dnešní lidský mozek vůbec schopen se vzdělávat. Je nebo není? Děkuji, dobrý den dámy a pánové. Paní doktorko, prosím o pomoc, já potřebuji posunout ten svůj čas, já ještě spím, takže pokusím se vám sdělit pár věcí. Já se omlouvám, to, co vám řeknu normálně, říkám ve třech různých přednáškách, každá ze kterých je na půl hodinu, a jak tady bylo řečeno, dneska jsme nuceni říct něco rychle, efektivně a hlavně zábavně. Navíc já mám nemožný úkol, a sice v tom, že to, co vám řeknu, víceméně vyhodí všechno, co tady bylo, je a bude řečeno do povětří. A abyste tomu rozuměli, potřebujeme se seznámit s tím, jak funguje náš mozek. Takže během 15 minut vás musím naučit neurologii, neuroanatomii a pak i neurochemii, abychom vlastně odpověděli na tu otázku. Takže já se o to pokusím a děkuji za trpělivost. Dneska je důležitý vědět, co neurologie dovede. Můžu vás dát do tunelu a poznám, aniž bych se vás ptal, vaši oblíbenou barvu. Poznám, jak funguje láska. Víme, jak funguje déjà vu. Poznám, jestli jste homosexuál nebo heterosexuál. Teď minulý týden na Yale jsme vynalezli, jak funguje mozek, když se pokouší o sebevraždu. Je to vždycky jeden a ten stejný proces, neurochemický proces. Pokročili jsme až tak dál, že neurologie se dala dohromady s jinými disciplíny, s kvantovou fyzikou. Bavíme se o tom, co je vědomí, co je osobní vědomí, co je vesmírný vědomí. Dostáváme se dál a tvoří se specializace neurologie, která se jmenuje neurofilosofie, která odpovídá na filosofické otázky, co to je vzdělanost, co to je život a snaží se na ně odpovědět přes vědu. A dneska máme odpověď na tu otázku, co to je vzdělanost, poněvadž víme, že vzdělanost vychází, ať ji pojmenujeme jakkoliv, z toho, co dovede a z toho, co nedovede mozek. Můžeme se tady bavit o Masarykovi, o školství, o rodině, ale mozek jsme my. To, co myslí a to, jak myslí náš mozek, je to, co ovlivní náš přístup ke všemu. Mozek je úžasný orgán, má 100 bilion neuronů, každý z nich má 10 000 spojů a vytvoří to největší počítač ve vesmíře, který funguje na úrovni pár trilion bitů za jednu sekundu. Moderní mozek vlastně se začal tvořit před 200 tisícemi lety a dostali jsme se až tam, že dneska máme takovéhle hezké čelo a za ním je něco, čemu se říká frontální lalok. Ten mozek vlastně začal v takové primitivnější formě
Zabýval se hlavně stepem, s dýcháním, pak s otázkou bojovat anebo utéct, ale postupně jako cibule nabily se další šlupky. A teď tady máme lalok, který se jmenuje frontální lalok, a ten nám dává možnost přemýšlet o tom, o čem jsme přemýšleli. A tím začínají problémy, poněvadž ten frontální lalok neustále šermuje s tou primitivnější částí. Mám sníst ten čokoládový dort nebo nemám? To je třeba jedna úvaha, nebo mám ho zabít nebo nemám? A tím vlastně vznikají různý moderní, neurologický a společenský dilema. Mozek vlastně začne jako pole, na kterém je obilí. Představte si prázdné pole, teď vy jste na jednom konci, já jsem tady, já vás zavolám, vy přijdete za mnou, ale zapomněli jste si samozřejmě mobilní telefon na druhé straně, tak jdete zpátky a vytvoříte pěšinku. A já řeknu, pojďte, musíme běžet, jsme pozdě, vy se vrátíte a už ta pěšinka je vydupaná. Takhle se tvoří v mozku spoje. Mozek myslí a funguje ne na základě něčeho, ale na základě konkrétních zkušeností, které se opakují a které jsou jako každá jednotlivá knížka v knihovně založené na jedno jediné místo. Anglicky tomu říkáme neurons that fire together, wire together. Neurony, které se společně aktivují, se společně propojují. Tyto neurony se pak postupně propojí. Představte si to pole a představte si teď, že jste tam všichni vy. A tady se jedná o jeden mozek, tuhle místnost. Každý z vás chodí libovolně, ale dřív nebo později začnete chodit standardní stereotypickou pěšinkou a začnete se spojovat, združovat. Někteří se združíte na základě sportu, někteří na základě něčeho jiného, ale víceméně všechny naše zkušenosti, náš celý způsob myšlení je predikován na tom, co se stalo předtím. Takže když vy už jste šli touto cestou, tak touto cestou půjdete, leda, že vás něco přinutí, abyste šli jinou cestou. Tohle je strašně důležitý si uvědomit, poněvadž postupně časem chceme, aby dobrý mozek měl co nejvíc cest a aby ty cesty se propojily co nejvíce. A když ty cesty se propojí do jedné myšlenky a ta myšlenka je větší, tak tomu se říká engram. Je to něco jako pavučina, která má spoustu různých částí, ale stačí dotknout se kterékoliv části té pavučiny a elektricky ta celá pavučina se aktivuje. Dám vám příklad. Jdete v městě tady a jdete kolem cukrárny a najednou cítíte vůni. Je vám 30 let a vzpomenete si poprvé v životě na něco, co se dělo, když vám bylo 6, jak jste šli s babičkou kolem cukrárny a cítili jste úplně stejnou podobnou vůni. Najednou si vzpomenete na babičku, úplně jako kdyby stála před váma. Není to možný, jak se to stalo. Poněvadž jste se dotkli určité pavučiny, ta pavučina se rozsvítila a vstoupila do vaší paměti. Teď, jak funguje paměť? Paměť funguje krátkodobě, kde jsem dneska nechal klíče, co jsem měl k snídani. Pak je tady hluboká paměť, kdy jsem se narodil, kdy se narodil můj otec. A pak je tady hluboké myšlení. A to je schopnost mozku promýšlet věci a spojovat všechny tyhle ty různé engramy, ty pavučiny, poněvadž naše schopnost přemýšlet o věci přímo souvisí s naší schopností spojovat tyto různé části mozku. Paměť se musí udržovat, musíme se k ní vracet. Pamatujeme si, že všechno v mozku je založené na anatomické bázi. Takže když to nepoužíváme, roste do té pěšinky plevel a ta pěšinka zmizí. Proto některé věci si musíme opakovat a proto lidská paměť se pořád mění a její interpretace se pořád mění. Jenže my jako lidi máme úžasný sklon, že potřebujeme pořád všechno vysvětlit. Takže když tam vzniknou díry, tak tu paměť slepíme dohromady. Příklad náš prezident Miloš Zeman, který tvrdil v přítomnosti, že Ferdinand Peroutka napsal článek Hitler je gentleman. Já o tom něco vím, poněvadž ten časopis založil můj dědeček. Znám ho dobře a nic takového tam nebylo.
Já to neříkám, prosím, jako urážku, ale jako vysvětlení, ale funguje to takhle. Někdy někde pan prezident četl něco z přítomnosti, četl něco od Peroutky a četl něco o Hitlerovi a slepil si to dohromady. A teď je urputně přesvědčen, že se to stalo. Tohle to dělá každý z nás. Když se vás zeptám, jaký šaty měla vaše učitelka z třetí třídy, vy to nebudete vědět. Ale zeptám se, tak mě prosím vás řekněte něco. A vy řeknete dobře, červený. A od té doby si budete představovat vaši paní učitelku, jakože měla červené šaty. Že ta paměť je strašně zajímavá a naše učení, naše zkušenosti a všechno, co vlastně myslíme a na co saháme, vlastně vychází z této paměti. Takže teď vlastně víme, jak mozek funguje. Ještě jedna věc na závěr, tam jsou takové zkratky, které se vytvořily během té evoluce, abychom nemuseli pořád přemýšlet o všem. Zkrátka prvního dojmu. Jak to říkají Angličani, člověk má jenom jednu možnost udělat první dojem. První dojem rozhoduje. Představy. Pamatujeme si na ten starý mozek evoluční. Představy jsou mnohem důležitější pro každého z nás, než jsou fakta. My nepotřebujeme se dočíst, proč ten tygr nás sežere v Africe. My prostě máme jasnou představu a utíkáme. Funguje to i v politice. Funguje to i v žurnalistice. Podívejte se na to, koho volíme, proč je volíme. No je to solidní chlap, je to jeden z nás. A jakou má důchodovou politiku, to vůbec nikdo neví. Vždycky jsme jako lidi fungovali na základě představ, nikoliv na základě faktů. Takže tohle jsou určitý zkratky. Teď otáčíme list a dostáváme se do moderní doby. Je důležitý znovu si uvědomit, že pracujeme na sobě evolučně 200 tisíc let. Moderní člověk 50 tisíc let, možná 20 tisíc let. Během posledních 25 let vzniklo něco, co nás vykoluje úplně do jiné evoluční, anebo spíš antievoluční cesty. Tohle to prosím není názor, tohle je neurologicky pověřený fakt. A to něco se jmenuje moderní technologie. Konkrétně náš způsob komunikování, konkrétně komunikování přes obrazovku. Za prvé, mimochodem, když vezmeme něco do ruky a čteme to z papíru, tak si to pamatujeme o 30% líp, než když čteme cokoliv z obrazovky. Je to neurologicky a evolučně dané tím, že si pamatujeme cokoliv, co čteme na základě vizuálních vzorů, který si zapamatujeme jako zarámovaný obraz. Za druhý to držíme v ruce, většinou v pravý ruce, pravá ruka jde do levého mozku, tam je centrum řeči a posílí se to tím, že se znovu vytvoří další pěšina, poněvadž tím víc pěšin, tím víc zkušeností, tím víc emocí při výuce, tím se prohlubují pěšiny a prohlubují se mozkové struktury. Takže to je jedna věc. Druhá věc, jak tady bylo řečeno, tak technologie nás nutí k tomu, abychom komunikovali úplně jiným způsobem. 2 miliony lidí ve světě má dneska Facebook. 50% z nich si otevře Facebook, než stanou ven z postele. Průměrný Čech se kouká na obrazovku 7,5 hodin denně. Průměrný Čech kontroluje svůj mobilní telefon 50krát denně, 13 hodin měsíčně. Během takového časového plánování, neplánování, jak se může chodit po poli? Kolik času na to zbývá? Takže lidi začínají komunikovat na základě úplně jiných způsobů a úplně jiných principů. A způsob rozhodování lidského mozku, který je 50 tisíc let starý, se dneska mění a rozhoduje se na základě takzvaného percepčního umění. To, co si myslím, to, co je ten pocit, to pro mě rozhoduje okamžitě. Komunikace se úplně mění, poněvadž není tam vůbec žádná sebereflexe. Poněvadž to jediné, na čem záleží na dnešní moderní mezilidské komunikaci, je moje pravda.
poněvadž ta pravda vychází z toho, že každý z nás je na společenských sítích anebo koukáme se na internet a měříme pravdu a měříme zprávy na základě lajků a virality. Takže pravda je pohyblivá. Už přestala existovat absolutní pravda a přestaly existovat absolutní principy. Jenom existuje počet lidí, který mě sledují. Na základě tohohle z toho se řídí všechny moderní společnosti, hlavně převážně většina moderních médií. Jenže všechny tyto společnosti a tyto média se řídí na základě toho, že tu pravdu tvoří na základě takzvaných algoritmů. To znamená, že oni přes počítač vyberou to, co je nejsledovanější a udělají z toho první článek. Ne to, co je nejdůležitější, nebo to, co nás hrozí nejvíc, ale to, co je nejsledovanější. Nikdo nechce číst o tom, že letadlo přistálo. Všichni chtějí číst o tom, kolik lidí se zabilo někde. Takže stačí podívat se na Yahoo nebo na kterékoliv noviny a vidíte tam obrovský rozdíl. Lidové noviny, který založil můj pradědeček, měli titulní stránku, na který byl jeden článek na celý stránce a na pravý části začínal druhý článek, který, když jste otočila list, pokračoval dál na druhý stránce. Žádné noviny dneska takhle nevypadají. Vypadají úplně jinak a je to na základě atomizace a fragmentace. A v čem je tedy problém? Ten problém je, že na základě toho, co jsem vám řekl, na základě toho, jak mozek funguje, že se tvoří spoje přes reflektování, přes mezilidskou komunikaci, přes emoce, přes interakci, přes to, že se koukáme do očí a používáme více než jednu neurologickou trasu pro získání dalších způsobů myšlení a přemýšlení. Moderní technologie všechno tohle odbourává a posílá to špatným směrem. To prosím neříkám já, ale říkají to mnozí lidi, další lidi, kteří jsou mnohem chytřejší než já, počínajíc s Albertem Einsteinem a končíc se Stephen Hawkingem, který říkají doslova, že je to moderní technologie, která nás odklání od našich biologických potenciálních vývojů a posílá nás špatným směrem. Americká akademie pediatrie, což je nejváženější pediatrická organizace ve světě, vydala doporučení, že žádné dítě nemá mít v ruce počítač dřív než je mu 2 roky. Potom, co je mu 5 let, tak pouze hodinu denně dle supervize a pouze ve škole. Tečka. Ví, proč to dělají. A ví, proč to dělají a říkají, poněvadž na Yale a v jiných univerzitách zpátky do toho tunelu dáváme tam mozky lidí, kteří jsou na sociálních sítích, kteří se učí přes počítače a vidíme, jak před 10 lety měli aktivní trasy a teď ty trasy odpadávají. Teď dochází k deevoluci. Moderní mládež nedokáže dát větu dohromady, která má víc než 5 slov, poněvadž komunikují mezi sebou prostřednictvím mobilu. A tak, jak komunikujete, to, v čem to čtete, to, s čím zacházíte, je tak, jak váš mozek bude myslet. To řekl Marshall McLuhan v roce 1968. The media is the message. Což znamená, že vlastně ta forma, ve které se to předává, je důležitější než to, co v ní je. Ten obsah té formy. Vidíte, že já to trošku přeháním, dělám to trošku hodně dramatický, samozřejmě ne všichni jsme takoví, ale obecně řečeno lidstvo takové je, poněvadž IQ lidstva klesá, výsledky na standardizovaných testech plošně v každé zemi klesají, otázkou je, jestli jsou to ty správné standardizované testy, ale nejpodstatnější je, že procento úzkosti, depresi a sebevraždy v každé západní zemi stoupá. Nejsme tak šťastní, jako byli naše rodiče, i přesto, že měli tady bolševika a druhou světovou válku a tak dále. I přesto, že my máme mnohem víc, i přesto, že žijeme v 3. generaci blaha, což vlastně je jeden z těch důvodů.
Takže závěr. Vzdělávání. O čem má být vzdělávání? Já si nejsem jistý, že vzdělávání už dneska je relevantní termín. Já si myslím, že naše společnost a naše školství se má soustředit na to, abychom se naučili náš mozek, abychom si uvědomili, proč přemýšlíme o tom, o čem přemýšlíme. Proč je pro nás důležitý mít dalšího kamaráda na Facebooku, anebo proč je záleží na tom, anebo proč je pro nás důležitý vědět, co se děje v Severní Koreji, anebo proč je pro nás důležitý sedět tady na jevišti a bavit se o tom, o čem se bavíme. Promyslet to, poněvadž obecně řečeno, a my v této místnosti jsme obrovskou výjimkou, svět vůbec se nepodobává komukoliv tady z nás. Ten svět, ten neurologický svět, ten neurobiologický svět, ať se nám to líbí nebo ne, se drasticky neuroevolučně změnil během posledních 25 let. To je mini tečka na základě našeho celého vývoje, ale dává nás to úplně někam jinam. Takže tady asi se pozastavím, vidím tady samý vážný pohledy na mě a už se vám hodně nelíbím, tak teď předám tady slovo panu moderátorovi a moc krát vám poděkuju, asi v té diskusi toho ještě řeknu trošku víc. Moc krát děkuju. Ty pohledy na vás byly vážné podle mě, protože po té, co jsme dokázali pomalu vstřebat, takže se mluví o konci historie, o civilizační krizi, tak teď ještě od vás se dozvídáme, že končí i lidský mozek. To je na jednoho člověka skoro hodně, aby se s tím vším vyrovnal. Já teď poprosím pana Štefla, aby pokud teda nepropadl z toho předchozího vystoupení depresi, že už to stejně nemá cenu, tak aby nám řekl, jak vzdělávat děti právě v tom světě, který se neustále mění. Prosím. Vy mi teda kladete otázky. No, mně se líbilo, jak paní profesorka Ilnerová říkala, že prodělala 9. třídu. To skoro vypadá, jako kdyby to byla nějaká choroba. A já se vás trošku pokusím imunizovat. A začnu tím, že brknu na takový engram, jak říkal pan kolega. Tak prosím vás, dávejte pozor. Jo? Z Prahy do Brna je 205 kilometrů. Z Prahy v 9 hodin ráno vyjede auto rychlostí 60 kilometrů. A v 10 hodin za ním vyjede další auto rychlostí 100 kilometrů. V kolik hodin se potkají? Tak kdo to bude mít, může zvednout ruku, prosím vás, nevykřikovat, jo, já pak budu vyvolávat. Už někdo má? A to je z Bělouna. Předpokládám, že ten ingram, co kolem toho Bělouna máte, je u řady lidí docela široký. A moje otázka teď zní, kdo se do toho ani nepustil, do toho příkladu, kdybyste mohli zvednout ruku? Tak děkuju. A ještě by mě zajímalo, komu se udělalo trochu nevolno, když to slyšel. Tak, děkuju. Ne, jenom za hodinu a půl, špatně jste to spočítal, ale to je celkem jedno, jo, mně nejde o ten výsledek. Já tomu říkám chodítko. A ještě vám vysvětlím proč a trošku se vrátím k tomu, co říkal pan Stráský. Není to tak dlouho, co rodiče dávali děti do chodítek. Protože
náš Pepíček už chodí, teda sousedovic Pepíček už chodí, ale naše Anička ještě nechodí. A oni jsou stejně starý, tak to musím nějak řešit, tak se koupí chodítko, to dítě se dávalo do chodítka a dítě teda začalo chodit dřív. A jenomže, když dneska jdete k doktorovi, k ortopedovi a něco takovýmu řeknete, tak on se chytí za hlavu a říká, prosím vás, vy jste se zbláznili. To dítě dobře ví, kdy má začít chodit. A jestli začne chodit o půl roku nebo o rok později, to je jedno, ale když ho budete dávat do chodítka, ono mu můžete ty kosti pokazit, ono může mít luxaci kyčlí, nebo se mu propadne klemba, nebo se stane něco a to dítě pak kulhá. No a takže chodítka, teda rozumný rodič už žádný chodítka dětem nedává, ale bohužel teda s tím bělounem, to je vlastně takový chodítko, vy všichni, co jste zvedli ruku, vy vlastně trošku kulháte. Protože my, co jsme ruku, já jsem teda absolvent matfizu, já jsem ruku nezvedl, mě to vždycky šlo, jo. Ale já jsem byl ten, který začal chodit i bez chodítka. Zatímco vy všichni ostatní vám ve škole dávali ty chodítka, vás nutili k tomu řešit toho bělouna v okamžiku, kdy se vám do toho nechtělo, kdy ty vaše věci v té hlavě nebyly ještě úplně nachystaný na to, abyste to zvládali. A výsledkem je, že vám se teď fakt do toho nechce, jo. A je to skoro stejný, jako když byste kulhali. Prostě vy v tom, já ve světě, protože teda nekulhám, a já kulhám zase v jiných věcech. Jo. Třeba na saxofon mi to fakt nejde, ale to si dělám legraci. Třeba historii, já jsem zase prostě prokulhal historii a jsem v tom fakt jako mizerný. A vy teď se orientujete, když si otevřete noviny, tak já než dočtu jedny Lidové noviny dnešní třeba, tak vyřeším takových příkladů nějaký na trojčlenku, na procenta, kolik milionů má miliarda, tak než si je pročtu, taky vyřeším 10. A jsem tím pádem líp orientovaný v tom, co v těch rovinách píšou. Jo. Ale vy, co kulháte, tak vy ty příklady zřejmě přeskáčete. No a takhle to děláme v té škole. Těch chodítek, který ve škole nasazujem, pořád ještě dneska, dokonce když víme, že to je špatně, je strašná spousta. Já vám ještě povím o dvou, ale tak další chodítko, taková věc, o který je spousta věcí, o kterých víme, že by se ve školách neměly a pořád se dělají. Frontální výuka. Učitel, teď to je tady taková frontální výuka, teda učitel sedí, stojí vepředu, něco vykládá, děti tam vzadu sedí a píšou si a pak to mají zopakovat, tak to už dneska teda i neurologie a pedagogická věda ví, že to není úplně dobrý, protože ty engramy, co tam vznikají, jsou zcela izolovaný a vůbec se nepropojujou, takže vy sice máte takový reflex, že se řekne zlatá bula sicilská a vy řeknete 12-12, myslím, nebo já ten engram nemám úplně v pořádku, teda tak já nevím. A, jo, jo, děkuju, tak jenomže vůbec, já vůbec nevím, co to bylo, jo. Prostě bula sicilská 12-12, bula sicilská, já to nemám s něčím propojený, já nevím, kam to patří, jako kdo to kdy udělal, čemu to bylo dobrý. A takových věcí máme z těch škol teda v hlavě spousta. No a to je zase takový vlastně kulhání a je to z toho, že teda ten učitel teda to vykládá a ty žáci jsou zcela pasivní. A já vám řeknu ještě o dvou takových chodítkách, který jsou, o kterých třeba nevíte. Nebo skoro bych se vsadil, že o nich nevíte. V roce 1929 jistý pan Benezet, který byl v té době superintendentem pro školství v New Hampshire. Superintendent pro školství v Americe má veliký pravomoci, to je víc než ministr u nás, ten to tam prostě celý řídí. A v roce 29 tam bylo spousta imigrantů, takže bylo tam spousta rodin, který neuměli anglicky. A on měl ještě navíc nějaký jako divný pocit z toho, jak se učí matematika. Tak v řadě tříd nařídil, že děti neměly matematiku. Protože se mu zdalo, že je důležitější, aby uměli anglicky, to celkem bylo logický. A
a neměli matematiku až do 6. třídy. Takže děti od 1. do 6. třídy neměli až v 6. třídě začali s matematikou. Samozřejmě, že do té doby se naučili, já nevím, hodiny a nějak počítat a čísla a co to je čtvrtina, protože to se naučíte, i když to nemáte ve škole, to prostě ten svět, co nás obklopuje, nás to naučí. Ale poenta je v tom, že už v polovině 6. třídy, když ty děti testovali, tak oni na tom byli stejně jako ty děti, co to měli od první. A na konci 6. třídy už to uměli líp. A to líp mimo jiný spočívalo v tom, že takový příklad, co jsem vám dával na začátku, tyhle děti bez problémů řešili, protože z toho nebyli vystrašený, jako teda mnozí z vás, a byli lepší na konci 6. třídy, než ty děti, co to měli od první. A my všichni žijeme v přesvědčení, že matematika se vlastně má učit od první třídy. Napadlo vás někdy, že to vlastně není dobře? Polská psycholožka Gruši Kolčinská, ta na to dělala nějaký výzkum a zjistila, že matematika, kterou učíme děti v první třídě, až ve čtvrtý třídě je 95% dětí na to připravených. Jako s těma chodítkama. Ale pořád ještě ne všechny. Čili až ve čtvrtý třídě je 95% připravený na matematiku, kterou teda v Polsku, ona to dělala na polských dětech, tak v Čechách to může být trošku jinak, ale vlastně je to stejný. Vlastně jsou ty děti připravený až v této třídě. No a abych nezdržoval ještě poslední historku o čtení, trošku to navazuju na tu včerejší diskuzi, když tady ta dáma vykládala, jak jsme na tom skvěle, jak jsme všichni sebevědomí a všechno to umíme, tak podle výsledku PISA máme v České republice 10% dětí, který vlastně neumí pořádně číst. 15-letých dětí. A ještě dalších 15% dětí, který sice teda jakž tak slabikujou, ale nerozumí složitějšímu textu. Složitější text například je příbalový leták k léku. Těmhletěm dohromady 25% našich spoluobčanů jsou 15-letý děti a v dospělosti už se to moc nemění. Když dáte příbalový leták k léku, oni si ho přečtou a pak se jich zeptáte, a kolik byste teda dali 12-letýmu dítěti. Tak oni neví. Oni to prostě tu informaci z toho nejsou schopní vytěžit. Mimochodem zrovna tohleto si kontrolují i farmaceutické firmy a ty říkají dokonce větší číslo, než je těch 25% na dospělejch. No a zase si můžeme položit otázku, proč to vzniká. Mimochodem Finové, ty místo 25 mají jenom 4%. No. Takže to není nějaká jako vada populace. To je vada toho vzdělávání. A já úplně nevím, jako analýzy se na to v Čechách nikdy nedělaly, proč to vlastně vzniká. A moje podezření je, že to je zase takový chodítko. My děti, mě třeba učili slabikovat. To je genetická metoda nebo syntetická metoda. Já teď nevím, oni jsou genetická, syntetická, geneticko-syntetická. Je na to spousta metod, jo, ale zdá se, že pořádně nefunguje ani jedna. A mě učili takový věty jako Ema má maso. Máma mele mísu. Ne, to už je úplný nesmysl. No, ale rozhodně to byly věty, které mě v první třídě vůbec nedávaly žádný smysl. Jo. Takže já jsem se učil jakoby ty písmenka převést na ten zvuk. Ale vlastně mě nikdo nenutil, abych tomu rozuměl. Jo. A to zřejmě děláme pořád. A já si dovolím už to ukončit jenom příkladem, jak se to dělá v takzvaných svobodných školách. Po světě existují školy, kterým se říká svobodné. Je to Summerhill, to si můžete, mimochodem to doporučuji, puste si film. Summerhill je hraný film o jedné takové škole v Anglii, která už funguje 100 let. Fakt docela zábavný. A nebo je chain škol Sudbury Valley. A jsou ještě desítky dalších škol, řekl bych, že po světě bude tak třeba 500 škol, teda typu svobodná škola. A svobodná škola znamená, že ta škola nemá vůbec žádný vzdělávací program. Ty děti tam přijdou a dělají si, co chtějí.
Takže tam přijde kluk a řekne, hele, já bych chtěl hrát na bicí. Tak oni mu řeknou, no, to bys tady ale strašně rušil ostatní, tak my ti tadyhle zřídíme kamrlik a tam si můžeš hrát. A ten kluk rok hraje na bicí. Nemá žádnou matiku, žádnou češtinu, žádný čtení, žádný nic, prostě rok hraje na bicí. Ono to po roce přestane bavit, začne dělat něco jiného a v 12 letech třeba řekne, hele, abych se třeba učil matiku, tak oni tam seženou učitele matiky a ono takových je víc a ty děti se učí matiku. Ale já se vrátím k tomu čtení. Ty děti se tam nikdy neučí číst. Ale všechny ty děti to v 10 letech umí. Jo, většinou v 8. A ty děti, co umí v 8 letech číst, tak ty určitě čtou s porozuměním. Protože oni se to naučili sami. A učili se to proč? No, učili se to proto, že oni tam jsou ty nápisy, že teď kolem nás je spousta toho textu, a to je strašně nepříjemný žít ve světě, kde já nerozumím tomu prostě, co je tady napsáno, co je tamhle napsáno, jak se jmenuje paní profesorka, jak se jmenuje tady kolega. Takže všechny ty děti se sami naučí číst. Mimochodem hezký na tom je, že když se toho jednoho ředitele z té Sudbury Valley školy ptají, no dobře, tak oni se to všechny ty děti naučí. A jak se to naučili? To my nevíme. Já jsem ještě k tomu chtěl říct něco, to už jsem zapomněl, tak jo, ještě jsem chtěl říct poslední poznámku tady k tomu, co říkal pan profesor o tom mozku. Jo. My o tom mozku víme čím dál tím víc věcí. Je to úžasný. Já to dost sleduju a jsem rád, že spolu, jestli pojedeme autem, takže se ještě z pana profesora vytáhám nějaký další rozumy. Ale z druhé strany o tom učení my toho víme pořád strašně málo. Jo. Kdyby jsme vás prohnali tím tunelem, než jste sem přišli, a zase jsme vás prohnali tím tunelem teď, až budete odcházet, tak já myslím, že bychom nezjistili nic. Akorát ale vy jste sem přišli a odcházíte s nějakýma jinýma myšlenkama, že jo? Proto jste sem přišli, abyste tady něco si rozmysleli, něco se dozvěděli, trošku to změnili. A v té hlavě se něco změnilo a my nevíme jak, nevíme proč, víme o tom opravdu strašně málo. O těch kostech s tím chodítkem, tam je to celkem jasný, to zrengenujeme a vidíme, tamhle se to skřivilo. Ale co se děje v té hlavě, o tom máme opravdu strašně špatné informace. Jediný snad, až budete odcházet, tak budete mít trošku zvednutý adrenalin, tak to by se možná změřit dalo. Tak děkuju. Tak pro mě to byla, tam byla jedna šokující informace, a sice o tom, že 25% lidí nerozumí dalšímu souvislému textu. Já jsem si dlouhou dobu myslel, že jich je tak 65% z toho, co vidím kolem sebe. Takže vlastně to byla celkem naděje plná záležitost. Já se vás poprosím, ať neodcházíte, nechoďte do tunelu, jak vás tam vidím, vraťte se zpět, prosím. Ale a taky vás poprosím, ať si pomalu rozmýšlíte svoje otázky, které byste měli na naše panelisty. Já budu mít jednu vlastně na vás, na všechny tři, protože paní profesorka tady mluvila o tom, co podle jejího, nebo co by mělo být vlastně základem vzdělanosti, že nějaké humanitní vědy, přírodní vědy a tak podobně. To by, jestli jsem vám správně rozuměl, tak by v ideálním případě by to by mělo být něco, co vlastně my všichni společně sdílíme. Víme něco o svých kořenech, víme něco o víře a tady o myšlenkách našeho prostoru. Jak jde taková věc dohromady s tím, když tady zároveň pan Štefl mluví o tom, o svobodné škole, o tom, že se vlastně mě bude bavit do 12 hrát basket a pak se třeba zjistí, že mě zajímá chemie a nebo taky ne a vlastně o tom, že existovalo nějaké křesťanství, se vůbec nemusím dozvědět.
Já se jako laik, když vás poslouchám, nějak neumím si tyhle ty dvě věci smontovat dohromady. Je to možný, nebo to není možný? No, tak na to by možná asi skutečně měl spíš odpovědět pan doktor Štefl, protože já si myslím, že určité penzum nějakých vědomostí by měl každý obsáhnout, aby si učinil představu o světě. Protože ten příklad, jak někdo třeba rok bude hrát na bicí nástroje a potom třeba v 10, v 11 se naučí číst, ale o to líp se naučí číst, protože rovnou začne chápat, co čte, což tomu rozumím, ale bude stále třeba jako bude v rámci toho, co ho zajímá, třeba v rámci nějaké už budoucí specializace odbornosti, tak nám vlastně vyrostou specializovaní lidé, kteří budou mít tu volnost, aby pořád se soustředili na to, co je zajímá. Možná, že třeba ve 20, ve 30 nebo 50 si začnou číst něco o historii a tak dále. Takže já nevím, zda to možná, na co narážíte, je, jestli by měly být nějaké osnovy, co by ty děti měly vědět. Já si myslím, a z toho, co vy jste říkal, chápu, že u každého to začíná někdy jindy, kdy je připraven na to, aby určité vědomosti vnímal, nebo aby třeba něco chtěl začít dělat a aby nemusel už mít to chodítko. Ale dejme tomu, když mu je 15 let, tak možná, že už dospěl do určitého stádia, že něco by v něm mělo zůstat a to něco by bylo trošičku širší než bicí nástroje a třeba zrovna nějaká část matematiky nebo nějaká část třeba, že porozumí něčemu důkladně. To porozumění něčemu důkladně je strašně důležité. To zaměření je taky strašně důležité, ale přece jenom to propojení mně se zdá teda taky docela podstatné. Takže vlastně bavíme se o tom, asi, nebo možná, že vy jste to měl na mysli, jestli nějaké osnovy, které jako přeci dají určité směrnice, kam to vést, anebo jestli tomu ponecháme naprosto volný průběh. A to samozřejmě bych ráda, abychom se dozvěděli od školních odborníků. Já jsem vždycky měla pocit, že určitá nějaká hladina by měla být někde dána a samozřejmě chápu, že u někoho může být dosažena dříve, u někoho později a tak dále, ale že by to mělo přeci jen být trošičku regulováno, ale vy asi si myslíte, že ne, nebo já nevím. No, vy jste asi třikrát řekla slovo mělo by. A to je kolega Veselý, který se zabývá vzdělávací politikou, teda tomu říká mělobismus. A to je ve vzdělání hrozně častý. Já s vámi úplně souhlasím, že by mělo. Ale ta realita ukazuje už jenom na tom čtení. Jo. Můžu vám říct další příklady, že prostě ono to nefunguje. My máme rámcový vzdělávací programy, kde je 650 položek. A prosím vás, řekněte mi, kde umíte Ohmův zákon. Zvedněte ruce. No, tam jsou nějaký studenti, to je neobvyklý počet, teda většinou zvedají ruku tři lidi a oni ty gymnazisti tamhle vzadu to nedávno probírali, tak to ještě umí. Ale tak dobře, tak já ještě zostřím otázku. Kdo byste uměl použít Ohmův zákon v praktické situaci? Jo, tamhle feštek se hlásí a ten má elektro. A většinou to jsou pak učitelé fyziky. Jo. Ale tohle, to máme v rámcovém vzdělávacím programu a to by měl umět každý absolvent základní školy. Jo. A ne tady vás 10. Kdo umíte rozlišit dva organismy ve stelce lišejníku? No, jeden biolog tady je. Jo. Rozumíte, prostě jako ono tam jako je spousta takových věcí, ale ten výsledek vypadá takhle. A když bychom se, kolega Botlík za společnost Kalibro na to dělali výzkumy a na konci 7. třídy se ptali, co všechno se skládá z atomů a molekul.
No, z atomová molekulce, jak známo, skládá všechno, ale oni tu otázku položili. Kyselina sírová skládá se z atomů molekul? Ano, ne. Tak 93%. Teď to kde? Chleba 56%. Vaše ruka 43%. Takže nakonec po výkladu toho, což je naprosto základní věc, jo, máme to tam, ale polovina dětí po té, co se to probere, nerozumí tomu, že celý svět kolem nás se skládá z atomů a molekul. Jo. Takže mělo by, ale nefunguje to. Tak já úplně nevím, jak z toho. Ty děti v těch svobodných školách se nakonec strašnou spoustu věcí naučí. Já si dokonce myslím, že se ty opravdu důležitý věci naučí, protože ty věci, co jsou důležitý, ty jsou důležitý, protože se s nima opakovaně setkáváte. My třeba ve SCIO školách spoustu věcí se dělá v projektech. My tam nemáme žádný projekt na to, nebo zatím nemáme, ty projekty vznikají na to, z čeho se skládá hmota. Ale to se objeví, protože to je důležitý. Tak v každém druhém projektu, který je zaměřený na přírodní vědu, se to musí objevit, když děláte koloběhu vody, když děláte cokoliv, když se zabýváte psem, parazitama, tak vždycky narážíte na to, že svět se skládá z atomů a molekul. Takže tu důležitou věc si myslím, že ty děti budou umět, ale ne proto, že jsme si to dali do osnov, ale proto, že se to pořád znova a znova opakuje. A ještě si dovolím jednu poznámku k médiím a k té historii. Tak já si myslím, že většina lidí ví, kde se narodil Karel IV., protože před rokem bylo výročí a to fakt nejde nevědět, jo? Protože to z těch médií šlo na všechny strany. Možná, že teď půlka národa ještě neví, kdy vznikla Československá republika, ale za rok to zase budou vědět všichni. Jo? A tím chci říct, že spoustu těch věcí, které víme, se dozvídáme odjinud než ze školy. Děkuji. Děkuji. Já jenom jestli smím to doplnit, já bych navrhl takové řešení, poněvadž jedná se o jednu a stejnou věc, akorát ta věc má úplně různý konce. Jeden konec je, že dneska víme, jak mozek se učí. Prostě skutečně známe ten proces. To, co pan kolega řekl, co se týče té myšlenky, jestli přijdete a odjdete, jestli budete jiný. Ne, samozřejmě, že to nezjistíme, ale kdybyste chodili na tento seminář nebo něco podobného 6x nebo 10x za sebou, tak to zjistíme. Poněvadž to doslova vytvoří další pěšinky ve vašem mozku, který my jsme schopni zmapovat. Takže na jedné straně víme, že mozek jakoby funguje nejlépe, když ho necháme spíš volný a když může běhat po tom poli a vytvořit si co nejvíce pěšinek. A to je ten důvod, proč ty děti to dohoní, když je jim 10 let, poněvadž dělají to přirozeným způsobem a dělají to přes to, co mají rádi a taky přes to, že dělají chyby, poněvadž tady ještě jsme se nezměnili o tom, že chyby, dělání něčeho jiného, změna, to je ten modus operandi, který zaručí, že se vytvoří nová cesta. Tohle je 200 tisíc let starý a oproti tomu máme něco, co je asi 4 tisíc let starý a to je vznik moderní civilizace, která začala fungovat tak, že lidi se dostali dohromady do větších a větších skupin, ne té primitivní skupiny 20-50 lidí, kteří bojovali v Africe o život, ale vytvořili se města a společnosti a národy. A aby se tak stalo, tak se museli vytvořit imaginární pravidla, které drží společnosti dohromady. Hesla, všichni jsme si rovní. V Americe all men are created equal. V žádném případě. Nejsme si nikdo z nás rovný a nesmíme být. Musíme být každý tak jiný, jak to dovedeme, poněvadž to právě zaručí tu nejpestřejší genetiku. Ale musíme mít stejný práva před zákonem, musíme se vzájemně chránit a tak dále. A tím vznikly konvence, včetně té konvence, jak se má učit, která byla založena před více než tisíci lety. Dneska víme, že to bylo špatně, poněvadž vznikla moderní věda.
A ta polarizace, která existuje v naší diskusi a i v té včerejší, právě je rekonciliace těchto nových faktů s těmi konvenčními způsoby, který ta celá společnost myslí a kterými jsme vlastně byli vychováni. Já na to, co jste říkal, navážu vlastně takovou taky otázkou, protože vy jste to zmínil v tom svém úvodním příspěvku, mně se moc líbil výraz mělobismus, ten mi přišel hezký. Popravdě řečeno, nevím, kdo z vás tušil, že použití Ohmova zákona v praxi je v osnovách pro základní školy. Já bych ho ani neuměl použít a ani jsem nevěděl, že to mám vědět, takže já jsem úplně ztracený. Ale když jsme se tady bavili o nějakém, v rámci toho mělo bychom o nějaké common knowledge, o něčem, co by měla být jakoby společná znalost, abychom vůbec spolu byli schopni komunikovat a žít, protože vy jste mluvil o tom, jak vlastně odumírají naše buňky, o tom, jak komunikujeme s obrazovkou, kolik u ní strávíme času. Vy samozřejmě všichni víme, že existují čím dál tím víc jakoby alternativních zdrojů informací, alternativních zdrojů pravdy, alternativních pohledů na svět, které se vyznačují zejména tím, že jsou co možná nejvíce jiné od těch, které nám vnucuje většinová společnost, protože to jsou prostě konvence a podobně. Nemůže tady ten způsob, řekněme, individualizace vést k tomu, že si potom určitý skupiny obyvatelstva, přestože budeme žít v jedné zemi, budeme mluvit stejným jazykem, že si vlastně vůbec nebudeme rozumět? Že vůbec nebudeme schopni pochopit, o čem ti druzí mluví, protože oni žijí prostě v jiném světě, mají jiné informace, vyvíjejí se jiným směrem. Jenom proč se na to ptám? Dlouho se mluvilo, když se mluví o úpadku masových médií, o čemž něco vím, na rozdíl od těch všech ostatních věcí, tak se říká, že jedním z neblahých důsledků, kromě toho, že hromada novinářů přijde o práci, což není zase tak strašný, tak je to, že vlastně je čím dál tím méně informací, které jsou schopní sdílet větší množství lidí pohromadě. Jo, jsou schopní poznat, když se z nás odevšud valí, že je 100 let od vzniku republiky, tak to už musíte být úplný troglodyt, abyste jako si toho nevšiml, aspoň třeba cestou do krámu. Ale nejste už schopni třeba poznat informace, byť i aktuální o válkách, o různých konfliktech, protože prostě ti lidi je nemají. No a já se vás vlastně všech tří chci zeptat, jestli to vidíte podobně a jestli byste tušili, co může být jako za recept pro to, abychom si ještě za 50 nebo za 100 let mezi sebou rozuměli a nežili prostě každý někde úplně jinde. Já než teda odpovím na tuhle otázku, tak já bych chtěla, abychom si ujasnili jednu věc, protože mě velice zaujalo, co říkal pan doktor Stránský, ale samozřejmě, že se domnívám, a ono to s tím samozřejmě taky souvisí s vaší otázkou. Vy jste říkal, že vlastně jakoby náš mozek se teď jakoby vyvíjí antievolučně, jestli jsem tomu rozuměla. On došel někam a teďko najednou by se měl měnit, ale přece tak to není. Ten mozek, kam si došel, je v určitém stádiu a to, co se mění díky tomu, co děláme, jak jsme pod vlivem médií, jak jsme pod vlivem počítačů, jak jsme hlavně pod vlivem toho, že stále jsme na Facebooku a podobně, tak to, co se mění, jsou ty paměťové stopy, které se vyvíjejí během života. Zesilují nějaké jiné, některé se nevyvíjejí a tak dále. Čili schopnost možná toho analytického myšlení, toho všeobecného uvažování se bude asi měnit. Ale není to mozkem. Kdyby se náš mozek v této chvíli, kdyby se přenesl zase o 100 let zpátky, tak a v těch podmínkách, jak to bylo před 100 lety, tak by se vyvíjel třeba stejně. Když jste říkal, že IQ klesá, ale všichni víme, že IQ v zásadě je také otázkou pochopitelně zkušenosti. Když udělám první IQ test, druhý IQ test, třetí IQ test, čtvrtý IQ test, tak pátý IQ test už mě půjde třeba lépe a tak podobně. Čili to je všechno
to vlastně, co už vzniká po našem narození. To, co vlastně, jak je dál ten mozek formován. A že ten mozek po našem narození může být tím prostředím, v kterém teď žijeme, formován úplně jinak, než byl třeba mozek našich babiček a velice pravděpodobně než mozek můj a tak dále. Tak není to otázkou mozku. Je to otázkou toho, co se děje po tom narození v tom mozku. Je to otázka spoje různých těch nervových buněk, různých neuronů, jak se tvoří, jak husté jsou ty sítě, jak vypadají ty pavučiny a tak dále. Ale to je něco, co se vytváří. Kvůli tomu neklesá potenciál našeho mozku se učit, ale už to je jiné, protože se učíme jinak. Takže to je první věc. A druhá věc, na co vy jste se ptal, tak abychom se vůbec dorozuměli. To já mám tenhle obavu taky, že je to otázka, jak se vlastně máme dorozumět. Já jsem zdůrazňovala roli jazyka pro vzdělání. To já si myslím, že je naprosto důležité. Mluvíme samozřejmě o tom, že se musíme dorozumět. Po celém světě minimálně jeden cizí jazyk, dva cizí jazyky, tři cizí jazyky, ale to podstatné je náš rodný jazyk. To znamená, ten jazyk se vyvíjí na základě něčeho, na základě toho, co slyšíme, jaké pohádky, jaký pohádek se nám dostává v dětství, co čteme a tak dále. Ono, tohle už se vůbec mění teď, protože ta naše vůbec identita, ta se mění, protože naše identita mohla být ještě třeba tvořená mý generace, že jsme si čtli třeba Foglara. Děti teďkon čtou Harryho Pottera, čtou Pána prstenů, už budou někde mezinárodně. To bude to, co bude tvořit tuhle generaci, ale mezinárodně ji bude tvořit tu generaci. Čili jak se vlastně dorozumět, a to je správná otázka, jak se dorozumět, když každý budeme vycházet z jiné informace. Ale my asi budeme s tím mít skutečně velké problémy, protože to, že třeba jenom maličká část bude mít zájem o tom, co se děje jinde, jak probíhají jinde války a tak, to je vlastně to, proč nejsme třeba spokojení, jak dopadly volby nebo cokoliv, protože víme, že jen hrozně malá část vlastně se o něco zajímá, o co my se zajímáme, a oni se zase zajímají o něco jiného, co my vlastně nevíme. Takže je to, ta dorozumění je hrozně těžké. Takže já se obávám, že se vracíme zpátky k těm médiím, které by nám to měly zprostředkovat. Teď je otázka, kdo čte teď ta média, když všichni jsou na Facebooku, a kdo to bude tvořit, já nevím, tak pardon. Děkuji. Vy jste se ptal, jestli vlastně se to dělí do dvou skupin. A já vlastně souhlasím, nebo do žádné skupiny, ale já vlastně souhlasím s paní profesorkou, protože ona vlastně s výjimkou toho, že samozřejmě oba dva víme, že mozek jsme my, takže vlastně od narození je tam ten obrovský potenciál, ten mozek prostě dostat v uvozovkách někam. Jenže co je toto někam? Já tady nesouhlasím s tím, že každýho zajímá něco jiného. Možná, že je to tak, ale dřív nebo později, bohužel nemalý počet lidí na Země kouli jsou nucený, aby měli zájem o jednu a tu stejnou věc, aby začali vůči těm médiím a těm technologiím přemýšlet určitým způsobem. Ten rozdíl mezi mnou a tím Afričanem v Soweto v Jižní Africe dneska, kromě toho, že já mám víc peněz, je prakticky nulový. On se kouká na stejnou televizi, na kterou se koukám já, ze stejné firmy, má satelit ze stejné firmy, kouká se na stejný televizní pořad, možná v jiné řeči, a přemýšlí úplně stejně, a pokud dostane nějaký peníze, tak má stejné možnosti přes internet něco nakoupit, jako mám já. Tohle je nemyslitelný před 25 nebo 30 lety. A tady dochází do určité homogenizace lidstva, jsou určitý vzácný termíny jako sociologická singularita, kde všechno prostě zapadává do postupného sjednocení. A nebo můj oblíbený termín je pluralistická ignorance, kde prostě všichni se stáváme s prominutím stupidnější postupně a pomalu. Až tak, že prostě základní způsoby uvažování a lidského myšlení jsou ohrožený. Slovo roku, minulý rok, dle oxfordského slovníku, který každý rok vydává slovo roku, bylo post-truth, post-pravda. To znamená, že ta pravda už neexistuje, ale je pohyblivá jen a rozhoduje se pro každého z nás dle naší vlastní interpretace. A vy prostě nemáte pravdu,
A pokud tu pravdu nemáte, tak já budu dělat všechno proto, abych zpochybnil vás. Takže se útočí na tu metodu anebo na tu osobu a vůbec se nezabýváme s tím argumentem. Ta myšlenka prostě už jde bokem, ale vy jste nevzdělaný, nebo on to neví, on tady nevyrostl, nebo jo, on to říká na základě toho, že udělal jednu studii, kde bylo jenom 5 lidí a tak dál a vůbec se nepřemýšlí. A ten výsledek je právě, že postupně a potvrzeně se ta dnešní mládež sjednocuje, byť jsou tam výjimky a pro mě tohle je otázka, na kterou nedokážu odpovědět jinak, než tím, že mám 3 děti, kterým je 20 let plus minus a oni mě sami říkají, že už když se setkají s někým, tak poznají, jestli ten člověk prostě zapadne do jejich v uvozovkách krevní skupiny nebo ne, a to převážně tím, že jestli vytáhne iPhone a dá si ho na stůl nebo ne. A jestli komunikuje pořád během té konverzace, tak už prostě se s nimi nechtějí sejít. A věřím, že to jsou ty děti a studenti, kteří jsou tady v této místnosti, kteří prostě jsou tady, poněvadž tady chtějí být a uznávají, že se něco dobrýho tady děje, ale obávám se, že to nereflektuje celosvětovou skutečnost. Tak budeme si rozumět tady při našem vzdělávacím systému. No, já mám trochu obavu, že ten vzdělávací systém určitě tak, jak je, tak na to má velmi omezený vliv. A dovedu si představit jistý zlepšení, kdyby vzdělávací systém řekl jasně, že například tohle je hlavní cíl. Třeba Dánové po druhé světové válce řekli, že hlavní cíl celého vzdělávacího systému je vybavit Dány tak, aby příště nepodlehli svodu Hitlera nebo někoho jiného. A to byl a zřejmě do dneška je cíl dánského vzdělávání. Tak asi kdybychom si v Čechách řekli, že cíl českého vzdělávacího systému je, abychom si i nadále rozuměli, tak bychom s tím možná mohli trošku pohnout. Jo. Já myslím, že to, co vy máte na mysli, to jsou tak nejspíš ty bubliny. My žijeme v nějakých bublinách, které teď vznikají na internetu. Oni vůbec nerespektují hranice. Může to být klidně Jihoafrická republika, já můžu být v bublině s lidmi z celého světa. Ale nejsem v bublině třeba s řadou z vás, který jste tady v sále, nebo s těmi, co volili Okamuru, tak ty moje bubliny s nima se překrývají málo a já si s těma lidma nějak nerozumím. Tak, ale jestli tohle umí vyřešit vzdělávací systém, to nevím. A spíš bych se klonil k tomu, co říkal pan Stráský, že prostě ty technologie nám sem přinesly něco, na co náš mozek není evolučně vybaven. Nebo je vybaven a nějakým divokým způsobem se tomu přizpůsobuje, ale my tomu vlastně vůbec nerozumíme, protože se to děje tak strašně rychle a to nikdy v historii nebylo. Ta evoluce šla v tisíciletích nebo 10 000 letích. Pak, když vznikla civilizace, tak přeci jenom na všechno byla aspoň generace, že něco se změnilo a celá generace se tomu mohla přizpůsobit. Ale už i tady ty nejmladší gymnazisti, co tu sedí, tak za svůj život zažili, že když se narodili, tak ty mobilní telefony vlastně neexistovaly, nebo aspoň nebyly to ty chytrý mobily. Dneska mají chytrý mobily a co bude za 10 let, vůbec nevíme. Tak. Já to využiju jako nahrávku směrem k vám do sálu, protože bych byl velmi rád, kdybychom se mohli pustit do společné diskuze a mohli jsme si spolu rozumět, alespoň mezi sebou. Prosím, rozmyslete si své otázky. Je někdo z vás, kdo by se chtěl do té debaty rovnou zapojit? Tak já budu nosič mikrofonu, nebo o to někoho poprosím. Dobrý.
Dobrý den, já jsem Kateřina Venflová. Omlouvám se, pokud mi někdo nebude rozumět. Já už jsem virtuální domorodec. Já už jsem se diskutovat učila na internetu a je pro mě přirozenější se i o vážných věcech bavit po Facebooku. Já jsem se chtěla zeptat, především jsem chtěla využít toho, že tu máme neurology, protože v mojí oblasti je spousta psychologů, kteří pracují na tom, abychom dokázali včas objevit velmi zvídavé děti, děti s velkým potenciálem, intelektuálně vzdělavatelné děti, kvůli tomu, že zjišťujeme, že oni často mají ta vývojová okna, nebo jak to nazvat, tu možnost naučit se, tu připravenost na naučit se nějakou dovednost, je mají ještě dřív, než jim jsou v té škole nabídnuty. A my vlastně čím dřív je podchytíme, tak tím líp oni se můžou rozvinout. Dokonce existují i dyslektici, kteří projevili zájem dřív, než jim bylo vyhověno, a pak už ten zájem znova se v nich těžko budí. Takže vysoce inteligentní dyslektici. A moje otázka teda je, jestli v tom tunelu, jestli nám můžou neurologové s tím pomoct, jestli nám můžou pomoct v tom tunelu zjistit, jestli to dítě, nějaké to genetický předpoklad, šanci být více vzdělavatelné, být více zvídavé a potřebu dostávat odpovídající odpověď od prostředí a školství, jestli to v tom tunelu lze zjistit, nebo jestli to v blízké budoucnosti bude zjistitelné. Děkuji. Krátká odpověď zní částečně. Určitě pokud se jedná o nějaký závažný proces, který ten mozek handicapuje, tak to lze poznat, ale na druhé straně mozek se pořád vyvíjí, je to na základě nejenom zkušenosti, ale i na základě toho, že zabírají určitý gény v určité části vývoje toho mozku. Hlavně u dětí mozek se neustále velice fluidně formuje do doby 7 let, kdy vznikají určitý další spoje, které jsou důležitý. To je, proč dítě třeba věří v Ježíška, nebo nechápe finalitu smrti dřív, než je mu 7 nebo 8 let. A pak ty spoje se dokončí, když tomu člověku je 25, ale formují se vlastně celý život. Zároveň je to otázka technologie. Dřív nebo později věřím, že asi budeme moct identifikovat určitý nejenom sklony, ale i schopnosti, to už vlastně jde, ale musíme to vždycky spojit s tím živým případem a s vaší pomocí. Já si dovolím svoji soukromou otázku navázat na to, co jste říkala, a budu ji směřovat na pana Štefla. Je podle vašeho názoru správné ty děti, které jsou talentovaný a vzdělavatelný, už třeba od první třídy oddělovat od toho zbytku? A vytahovat je do těch tříd mimořádně nadaných žáků a podobně? No, moje odpověď je, že rozhodně ne. Ona jako slečna nebo paní slečna, paní kolegyně mluvila o oknech. A to je velmi specifická věc, který taky ještě pořádně nerozumíme. Tak pokud jde o okna, například okno je na to, jak se učíme mluvit. Tak dneska se ví, že když na vás maminka mluví japonsky asi do 3 měsíců a nemluví na vás česky, tak vy nikdy už nebudete rozpoznávat r a l. Protože tam je okno, kdy se učíte ty fonémy a ty jsou prostě český jiný než japonský. Tak to je samozřejmě specifická věc a ty okna se jakoby nesmí prošvihnout, ale my fakt nevíme, kde je okno na Ohmův zákon. Jo? To prostě, my to jako o tom nevíme nic, možná, že to je hloupost, co říkám, jo? Ale možná, že jsou nějaký okna na abstraktní myšlení a na matiku a my jim nerozumíme a nemůžeme to vychytat, jo. Ale velmi často se stává, že prostě dítě umí ve 4 letech napočítat do 500 000 a my máme dojem, že nedaný na matematiku. Jo, takže my se velmi často dopouštíme naprosto nesmyslných úvah, že to dítě je na něco nadaný a teď ho do toho začneme tlačit. A já bych se vrátil k tomu příkladu s tím chodítkem. Jo. To dítě nejlíp ví,
kdy má začít chodit. A zrovna tak to dítě nejlíp ví, kdy se má učit mluvit, nejlíp ví, kdy se má začít učit něco jiného, takže já bych ty děti spíš nechával pohromadě, nabízel bych jim ty příležitosti všem a čekal bych, čeho se ty děti vlastně chytí. Nesmíme do toho cpát, jak o tom tady mluvil pan kolega, prostě nesmíme do toho cpát ty mobily a obrazovky, protože to je něco velmi nepřirozeného a ty děti to odvádí někam jinam od těch jejich přirozených potřeb. Ale pokud jsou ty děti v přirozeném prostředí, tak oni nedělají nic jiného, než se učí a učí se přesně to, na co jsou připravení. To je mimochodem ve SCIO školách, je to, řekl bych, první a hlavní zásada. Děti není potřeba učit, nutit k tomu, aby se něco učili. Děti jsou stroje na učení a oni vlastně nic jiného neumí, než se učit. Akorát se teda často učí něco jiného, než my chceme a do toho Ohmova zákona se jim třeba, nebo do toho těch příkladů s tím Brnem se jim třeba zrovna nechce, ale pak je třeba opravdu ty chodítka nasazovat velmi opatrně. Děkuju. Zeptám se, jestli máte někdo další dotaz, připomínku. Můžu vás poprosit s mikrofonem? Jako Michal, dobrý den. Já bych měl jednu připomínku s otázkou a pak jednu samostatnou otázku. Na pana Štefla, vy jste mě zaujalo, vy jste to zmínil tuším včera u té degustace vín, ten příklad s těmi molekulami a atomy, jak nebyli studenti vlastně schopni odpovědět, nedokázali si to abstraktně představit a mě to hrozně zaujalo tady ta myšlenka. A není možné, že třeba tady ten problém není úplně v tom, jak děti vzděláváme, ale v tom, jak je nastavené vůbec zkoušení tady těch věcí, protože když bych to vzal ze sebe, já jsem nad tím hodně přemýšlel a kdybych ten test takhle dostal i teď, tak já vlastně bych věděl, že každá část je z těch molekul, ale a priori bych očekával, že tam někde musí být chyták, že aspoň jedna ta odpověď jako musí být odpověď ne, protože ty testy jsou takhle dlouhodobě ve školách koncipovány. Čili, že už nepřemýšlím nad tou samotnou otázkou, ale nad tím jako testem jako takovým, že prostě nemůže být všechno správně, protože prostě takhle to v té škole není. Čili jestli to nemůže být částečně ovlivněné ty výsledky tady tímto faktorem. A ta druhá otázka na všechny je více k té vzdělanosti, jak vzdělanost a nějaká společenská kompetentnost se reflektuje a zřejmě i bude reflektovat třeba ve volebním právu, třeba ve věkové hranici volebního práva. Jestli je možné, že ta dynamika může posunout hranici buď výš, a nebo níž, jako obecně kompetentnosti k tomu fungovat jako plnohodnotný občan ve státě. Jestli jsem to sformuloval dost jasně. Myslíte nikoli majetkový cenzus, ale věkový cenzus na volební právo? Ano, čistě věkový, protože v 18 letech se stáváme plnoprávnými občany, můžou nás zavřít, máme povinnosti a práva a zda je vlastně ten věk v současné době a i dlouhodobého hlediska vlastně odpovídající tomu penzu těch znalostí a vy jste to nastínili právě v tom common sensu, jestli ten věk odpovídá nějakému základnímu rozhledu, aby opravdu ten člověk byl kompetentní pro ten stát. Já myslím, že otázka je asi celkem jasná. Nejprve poprosím pana Štefla, aby odpověděl na tu první část existence chytáků v testech. No, jestli to na to má vliv, na co se ptáte, to já nevím, jo, ale kdyby všichni ty, co jsou testovaní, byli dostatečně vybaveni kritickým myšlením a nepodléhali nějakým dojmům, že v testech to bývá tak nebo onak, no, tak by museli na všechny ty otázky odpovědět ano, že jo, tak prostě máte pravdu, že ta škola nás jako nebo mnohý lidi nějak zmanipuluje, ale zmanipuluje teda, nemám-li dostatek kritického myšlení, můžu se nechat zmanipulovat. Kritické myšlení je vlastně schopnost, teda můžu to převést, nenechat se zmanipulovat. A ta druhá otázka byla, jestli se nemůže posunout ten věk. Zase si dovolím teda extempore se SCIO školama. Ve SCIO školách, ve všech, existuje takzvané celoškolní shromáždění. Tam jsou ty průvodci, dospělí, vedení školy, děti,
Většinou ta účast není povinná, záleží na tématu, ke kterému se tam ty děti sejdou. A to celoškolní shromáždění rozhoduje o řadě věcí. Například o pravidlech, včera jsme se o tom bavili dole v webinárně, rozhoduje třeba o pravidlech, jak se smí ve škole používat mobilní telefony. A co já považuji za úžasný, že prostě 6- nebo 7-letý děti jsou schopní velmi zodpovědně o takových věcech rozhodovat. Takže já bych skoro řekl, že by se to posunout mohlo dolů. A skoro mám takový pocit, že to okno, kdy se to ty děti učí, není v těch 18, ale je někde kolem těch 5-6. Tak, takhle daleko jste to asi nemyslel, co? Typoval bych vás tak na 15, vaši otázku, ale na 5-6... Co myslíte vy? Samozřejmě, že děti, 5-6letý děti nemůžou rozhodovat o politice, oni můžou rozhodovat jenom, kam jejich porozumění té věci sahá. Jo? A oni nesledují politiku, ale rozhodovat o věcech, kterým rozumí, což je užití mobilních telefonů, kdy teda s tím mobilem můžu, nemůžu, tomu to 6-letý dítě ví. A ukazuje se, že když na něj tu zodpovědnost přenesete, tak opravdu ty děti se rozhodují úžasně zodpovědně. Až je to někdy, než tak, jestli bude čas, tak povím nějakou zábavnou historku. No, já bych k tomu řekla, že si myslím, že v raném věku určitě se někdo může rozhodovat kompetentně k něčemu, co ví nebo co sleduje, ale to, co je známo právě z vědeckých pozorování, je, že mozek jedince není dotvořen tak brzo, rozhodně nezraje a nekončí někde s pohlavním dozráváním, ale soudí se, že ještě takový 16-17-18-letý mozek není dostatečně jako vyvinutý, že se jinak mění bílá kůra mozková a tak dále, a že ten mozek je hotový až tak někdy okolo 21. roku. Myslím, že to je něco, na co naši třeba zákonodárci zapomínají, když třeba chtějí snižovat pořád hranici zodpovědnosti 15 let, 14 let, nakonec půjdou na 13 let a tak dále. Já se obávám, že takhle to není. To je první věc. To vůbec samozřejmě nevylučuje, že se někdo nerozhodne správně, ale to, co je asi důležité, je zase, a k tomu přicházíme, jak vlastně a k čemu jsou ty děti vedeny. Protože tady už pan doktor Štefl třeba říkal, jak mají ta shromáždění celoškolní, co se tam diskutuje a tak dále, a že děti jsou schopny třeba rozhodnout si, kdy nosit, kdy nenosit mobilní telefon. Já myslím, že tohle je naprostý základ. Aby byli doma, zdůrazňuji doma, ale samozřejmě taky ve škole, děti vedeny k nějakým morálním hodnotám, a k morální hodnota je taky přebírat zodpovědnost za sebe, přebírat zodpovědnost za jiné, případně ve třídě přebírat zodpovědnost třeba potom už časem za místo, kde žiju, případně za něco vyššího. Takže to přebírání zodpovědnosti. A tam, kde už jako někdo dospěje k tomu, že je schopen přebírat tu zodpovědnost, tak samozřejmě tam by měl nebo mohl už potom sám se zúčastnit nebo být volen. Ta otázka je, to už tady bylo řečeno, kdy je ten jedinec kompetentní. Může být kompetentní třeba v 18 a nemusí být kompetentní v 50. Že jo, tohle je vůbec otázka, jak koho zajímá a jak kdo se cítí zodpovědný za veřejné dění, jaké kdo má k tomu mravní předpoklady. My jsme tady nemluvili o jedné věci. Když vlastně bylo tady otázka, jak vlastně se lidi mají jednou dorozumět, jak se vlastně na něčem budou moc shodnout a že každý má jinou možnost se učit, jiné schopnosti, začíná někdy jindy, má někdo jiný to okénko, máme něco společného. A to je vlastně něco, co tady bylo zmiňováno včera, když se mluvilo třeba o tom, zda děti vychovávat společně nebo nevychovávat společně a jak je vychovávat. Já myslím, že to strašně důležité je něco, co třeba mají ve skandinávských zemích, vychovávat ty děti společně z různých vrstev a třeba
až do těch 15 let, ale od těch páté, šesté třídy jim dát možnost podle talentu buď se soustředit na jazyk nebo na matematiku na různé úrovni a tak dále. A to vede k tomu, že potom si ty dospělí, když dospějí, lépe budou schopni porozumět, protože spolu vyrostli z různých sociálních vrstev a tak dále. Já jsem vyrůstala v Karlíně, což bylo dělnické prostředí, maloživnostenské prostředí. My se po 65 letech stále scházíme, máme z toho radost. Samozřejmě, že máme jiné názory, ale my se tolerujeme, protože my se známe a víme, že od tohohle můžeme čekat tohle, od toho tohle, ale nikoho kvůli tomu ze sebe nevyřazujeme, protože máme něco dohromady. A to dohromady je právě to vědomí, že jsme z toho vyrůstali. To ještě mezi náma jde ještě taky k otázce minulé, včera taky na to byla ta otázka těch třídních samospráv. Řešit si věci sami. Když já věřím tomu, že třídní samosprávy si mohou konflikty řešit sami, to už tady bylo řečeno, takové šikany ve třídě a tak dále. Čili dát hrozně moc mládeži prostor, aby si věci zorganizovali sami. A potom mezi nimi mohou vyrůstat jedinci, kteří budou kompetentní přebírat tu zodpovědnost. Ale říct, že ono je to těžké říct, že v tomhle věku jsou kompetentní už nebo nejsou kompetentní, to je to strašně individuální, ale rozhodně ten lidský mozek se vyvíjí ještě po tom 18. roku. Děkuji. Děkuji. Jenom krátce asi odpověď na vaši otázku neexistuje, poněvadž skutečně ten termín vzdělanost je abstraktní a souhlasím s tím, že jedná se o spíše schopnost o věcech přemýšlet, reflektovat a pak se zapojit do nějaké smysluplné společenské diskuse. Jenom k tomu testování. To testování je zajímavé v tom, že je to jeden z nejužitečnějších věcí, který máme v neurologii, abychom zjistili určitý, ale ne celý stav, až tak, že teď v každé škole, dobré škole, se testuje hned na začátku, ještě než se vůbec otevře učebnice. Poněvadž zaprvé to presetuje mozek, ten mozek se stane a priori víc připraven střebávat materiály z dané tématiky, pak se testuje pořád. A hlavně se testuje tím, že se upřednostňují a svým způsobem odměňují chyby. Nejchytřejší mozek je ten, který udělal každou možnou chybu, poněvadž už zná všechny možné parametry. A má to zmapováno. A to je v přímém rozporu s tím, jak aspoň já jsem byl vyučen, že prostě když jsem udělal chybu, tak to bylo špatný. Dělání chyb v konstruktivním prostředí je ten nejlepší způsob, jak učit mozek. Tak to je naděje plný minimálně k našemu politickému a veřejnému životu, protože chyby děláme pořád, často opakovaně, a znamená to, že pravděpodobně budeme jedna z nejvyspělejších společností, co se na Zemi vyskytuje. Já se vás zeptám, chcete se někdo další připojit do naší debaty? Těch zájemců je několik, já poprosím nejprve o mikrofon tam doprava k zábradlí a pak tady do druhé řady. Dobré dopoledne, Pavel Kavalý z Hradce Králové. Já bych se chtěl zeptat na jednu věc. Mluvili jsme tady o moderních technologiích, mobily a tak dále ve výuce. A já tady mám neustále otázku. Pan profesor Stránský tady hovořil o tom, že to jakoby narušuje funkce mozku nebo ovlivňuje výrazně fungování mozku. Je tady nějaké doporučení, jak efektivně tyhle technologie zapojit do výuky, jak je zkamarádit s prostředím české školy, protože asi nemůžeme technologie škrtnout, vytěsnit je ze škol a vrátit se o 100 let zpátky, protože tyhle technologie nám mnohdy v běžném životě naopak velmi pomáhají. Tak co s tím, aby neškodili, ale pomáhali? Děkuji. Děkuji. Dvě rychlé odpovědi. Pomáhají nám? Já myslím, že ne. Já myslím, že všechno důležité už jsme vynalezli. Celý mýtus moderní technologie je právě tím motorem, který nás žene špatným směrem. Máme oheň, kolo, rádio, transformátor, určitý léky, všechno jsme vynalezli. Všechno
moderního je jenom vynález nebo modifikace dalšího vynálezu. Nejnovější televize, tenká televize, moderní iPhone. Pomáhá nám to v mezilidské komunikaci? Nejsem si tak jistý. Je to ta neurofilosofická debata a tady je to můj osobní názor. Pokud tu technologii používáme, klíčové slovo je jedno. Interakce. Musí tam být interakce mezi tím žákem a někým jiným, anebo mezi jedním žákem a druhým žákem, poněvadž my jsme založeni jako bytí, který společně komunikuje. Tak já musím zjistit vaši reakci a váš názor na to, co dělám. A ne, že se budu prostě koukat do té obrazovky. Takže je to trošku časově a možná i finančně náročný, protože ten učitel tam musí být, musí tam dělat tu supervizi, ale ano, jsou programy, jsou určité cesty, které prostě podporují tuhle interakci a usnadňují určité věci. Ale pamatujeme si na to, že ten mozek se učí přes nové zkušenosti a přes dělání chyb. A ten počítač musí tohle, ten program musí tohle respektovat a tohle pořád nabízet a vybízet toho žáka, aby šel do toho víc a víc. Já ještě se u tohohle tématu malinko zdržím a pak předám slovo dál. Jsem otcem dvou malých dětí, relativně, tak vy jste pane Štefle, říkal, že, jestli se to správně pamatuju, že to považujete za nebezpečný, nebo že to, když se děti koukají do obrazovek a že je to odvádí od jejich přirozeného prostředí, v čem? No to by měl spíš odpovědět neurolog, já to řeknu laicky a vy to pak uvedete na pravou míru. No. Dal byste svým dětem heroin? Nemyslím si. No. Nemyslím si. Podstata heroinu je, že on poskytuje úžasně silnou dopaminovou odměnu, která zapadne do nějakých míst slasti v mozku. A ty obrazovky jsou vymyšlený tak, že poskytují taky dopaminovou odměnu. Akorát hrozně maličkou, ale poskytují furt. A na to my nejsme evolučně vyvinutí, jako nejsme vyvinutí na heroin, protože na to vzniká návyk. A ten návyk i na tu malou dopaminovou odměnu může taky vzniknout. A my nevíme, co to s těma dětma udělá. A tady pan doktor říkal, že se zvyšuje počet sebevrážd, počet úzkostí, psychotických onemocnění. A podle všeho to má souvislost přesně s tímhle. Jsou třeba výzkumy, že čím víc jste na Facebooku, tím menší máte radost ze života. Prostě to je jako empiricky ověřený, že čím víc na tom Facebooku jste, tím míň vás těší život. Tak pomáhají ty technologie nebo nepomáhají? Odpovězte, prosím o mikrofon a pak vás rovnou poprosím, jestli to můžete takhle předat vedle. Já si myslím, že to je manipulativní, ten připodobnění s heroinem mě strašně vadí. Stejně tak můžete položit otázku, dopřál byste svým dětem přátelé? Samozřejmě to je taky jako dopaminová odpověď, příjemná interakce s kamarádem. Člověk na to nesmí být dlouhodobě navyklý, respektive nesmí to být jediný způsob, jak si vyvolat tu dopaminovou reakci, ale ve chvíli, kdy je to v rozumné míře, tak proč by to mělo být srovnáváno s heroinem a ne s přátelstvím? Halo, ano. Bohužel, pan kolega má pravdu. My tomu říkáme neurologicky kasino efekt. Funguje to tak, že jdete do kasína, stojíte tam u dveří, nic se neděje. Někdo vás tahá, pojď, tady se nic neděje. Najednou v rohu někdo vyhraje jackpot. Tak koukáte se, jdete dovnitř, nic se neděje. 10-15 minut, najednou někdo vyhraje. Dřív nebo později se posadíte u toho stolu a už jste tam. Ten důvod je jedině jeden, jmenuje se dopamin. A ten dopamin se zvyšuje právě prokazatelně u lidí,
který jsou závislí převážně na společenské média. A to je ta polovina těch lidí, kteří se probudí ráno a než jdou z postele, tak si zapnou ten Facebook. A když zjistí, že tam mají dva nový kamarády, tak ta hladina dopaminu jim stoupne v tom mozku. Je to návykový. Je to doslova návykový. A samozřejmě tvoří to plochý percepční svět. Řeší si svý vztahy, nejenom oni, ale spoustu z nás prostě přes ten internet. A lidský život těch 200 tisíc let je o tom, že my se koukáme teď do očí. Já můžu posoudit vaši reakci na to, co vám říkám, jestli se vám to líbí nebo nelíbí, nebo nevím, poněvadž je tam spoustu vizuálních podnětů. Pak se můžeme případně do sebe pustit, anebo se obejmout. To všecko záleží na té diskusi a ta diskuse je biologicky daná. A tohle je ten umělej svět, který právě zastavuje všechno to prohloubení. Další ty pěšinky, ty engramy, o kterých jsem mluvil, ty se netvoří. My doslova vidíme, jak oni mizí, když dáme toho člověka do toho tunelu. Tak ten mozek se jednoduše nerozsvítí tak moc. A hladina látky dopaminu v určitých centrech právě stoupá. Tohle je skutečně velice vážná věc a je to neuroanatomicky už bohu dík podložený. Ne, to je úplně jiný pocit slasti, který je složitější a ten se integruje do hlubších částí mozku, poněvadž my si budeme pamatovat náš kontakt mnohem víc tím, že se děje tady v tomhle tom sále, než kdyby vy jste mě napsala e-mail, který zapadne do dalších 150 e-mailů, který mám. Takže se to dostane do různých center a posílí to, nebo dostane se to do různých dalších engramů. A je to, bych nepoužil vědecké slovo, jako lépe podložený způsob slasti pro ten mozek. Za mě je ta odpověď úplně jednoduchá. Na ty přátelství a na to koukání do očí nás evoluce vybavovala miliony let. To je něco, co je přirozený a my víme, že to nevede k ničemu špatnému. Zatímco u těch mobilů to tady máme 10 let a my nemáme sebemenší ponětí, k čemu to povede. A to je velký rozdíl. Já ještě ne tak odborně jako pan doktor bych se vyjádřila k té závislosti. Měla jsem před už nějakou dobou debatu o tom se svým dospívajícím vnukem a ten mě řekl, vy se máte, vy jste ještě byli svobodní. Já jsem říkala, jak to, že jsme byli svobodní? My jsme žili v režimu, který nám nedovoloval vůbec jezdit za hranice, nedovoloval nám, abychom se přáteli s odborníky přes, jako někdekoliv na západě a mnoho jiných jako omezení. A on mi říkal, no tohle já vůbec nemyslím, ale vy jste nemuseli být na Facebooku. A já jsem říkala, no ale když ty taky nemusíš být na Facebooku. A on říkal, ale musím, protože bych se ztratil kontakt se svými kamarády a se skupinou lidí, s kterými se stýkám, co se děje, jak se děje. Musím říct, že zaplať pánu, tenhle vnuk už je teď hodně dospělý, hodně leze, myslím, že ty kamarády si ponechal a na tom Facebooku už je daleko méně, takže tam to dopadlo dobře. Tak a teď tady, co vidíte mezi tady námi na pódiu a vámi v sále, tak tomu se říká generation gap, protože si pravděpodobně přestáváme pomalu rozumět, vy máte pocit, že tady nějaký starší lidi vám říkají, že Facebook je škodlivý a přitom máte jinou zkušenost, řada z vás. Ale já bych to takhle jednoduše doporučoval nevyřídit a opravdu bych doporučoval i to přemýšlet nad tím, co tady zaznělo. Je tam možná jedna zajímavá otázka, když si položíte, kolik lidí, když jste na tom Facebooku, kolik lidí máte pocit, že dobře znáte a nikdy jste je neviděli? Těch lidí je spousta a vy o nich víte dost. Vy znáte pravděpodobně, každý z vás bude znát desítky, možná dokonce stovky lidí, o jejich životě, stylu humoru, stylu komunikace, něco víte, máte je spojený s nějakým obrázkem a přitom jste je pravděpodobně třeba neviděli nikdy v životě. Rozhodně je to zajímavé a rozhodně je to něco, co se třeba před 15 lety nedalo zažít. A já poprosím mikrofon tady pro pana...
To samozřejmě ano, ale já jsem tím, dobře, kolik lidí, řekněme, běžných, civilních lidí, kteří nejsou jako nějaký slavný a podobně, tak přece každý z nás, a já to vím sám za sebe, mám několik tisíc nějakých přátel na Facebooku a nepochybně třeba s 2/3 z nich jsem se nikdy neviděl, a pravděpodobně o sobě víme docela dost, nebo si to aspoň myslíme, ale v žádném kontaktu fyzickém jsme nikdy nebyli. Ano, to souhlasím, já mám metodiku, kdo požádá, ten se stane přítelem. Jenom krátce, zase se zeptám otázku, proč je důležitý ty lidi znát? Z neurologického pohledu je důležitý je neznát. Poněvadž, když je známe, tak dochází k další kolonializaci. A lidstvo spěje k tomu, že se tvoří tady 3 kasty lidí na země kouli. Ta první vlastní tu technologii a kontroluje ji. Druhá jsou ty manažeři, těch je trošku víc, ale ne moc. A ta třetí jsme my všichni ostatní, kteří se známe. A když se budeme všichni znát, tak budeme začínat společně myšlet. Všichni to víme, když se oženíme, nebo začneme rodinu, nebo žijeme s někým víc než pár let, tak začneme adoptovat určitý fráze, určitý způsoby myšlení, určitou předvídavost a tak dále. Pamatujeme si, že to, že jsme tady, je kvůli génům, který musí být diverzifikovaný. A tady dochází k hrozbě, že se staneme super specí, super druhem, jako mravenci, anebo jako včely. Ne zítra, ale za 200 let, poněvadž stačí 5 generací, aby chování se dostalo do génů a aby ty gény pak určily to chování a ne, aby to chování rozhodovalo o tom, jaké budeme mít gény. Ne, to v pořádku, prosím. Dobrý den, Jaroslav Řasa. Já bych to od těch technologií trošku vrátil. Jinak si myslím, že si s těma technologiemi civilizace nakonec poradí, najde si s nima tu cestu. Už tahle debata je toho zářným důkazem. A vrátil bych se k těm vizím. Já si myslím, že možná 4 body, o čem by mohla být vize vzdělanosti v české společnosti jako součásti Evropy. Přijde mi, že je to o soudržnosti a rozvíjení talentu jedince. A tak to má několik věcí. První, sdílet stejné hodnoty. Podle mě přibližně křesťansko-antická civilizace je tak asi něco, co nás nejvíc formuje v tom, jak myslíme a co považujeme za správné a co za špatné. Takže stejné hodnoty, první věc. Druhá věc, rozumět si, to znamená sdílet elementární stejná fakta a přibližně stejně je chápat. Čili když čteme ten text, tak vůbec víme, co čteme, či pracujeme se stejnými pojmy. Třetí, máme přibližně stejné základy nebo základní dovednosti pro život. Dovednost je i ta základní matematika nebo vyplnit složenku. A čtvrtá, poslední, na tom všem rozvíjíme diverzitu, či dáváme lidem širokou nabídku, aby se něčeho chytli a něco se jim začalo líbit. A to je všechno. Jak se vám to líbí? No tak já jsem, já v podstatě samozřejmě s tím souhlasím, protože to, na co vy apelujete, je mít ty základy naší civilizace trochu jim porozumět. To jsem říkala, že to by mělo jako být určitý základ. A ta soudržnost na základě toho, že se budeme lépe chápat, že máme nějaké stejné kořeny, tak to samozřejmě to je to, co mně se taky zdá. Já když jsem tady mluvila, dejme tomu, právě o tom společném vzdělávání do určitého věku, samozřejmě s tím, že podle talentů se ty děti budou na některé předměty dělit, a tak jsem měla pocit, to sdílení potom nějakých jako hodnot nebo něčeho, co nás vždycky pojilo. A myslím, že to pochopení, abychom si rozuměli, že je důležité právě vyrůstat, nejen jako učit se různé věci, mít příležitost učit se různé věci, ale
přece jen vyrůstat v něčem, co nás taky spojuje přesto, že jsme z různých rodin, z různého prostředí. Já myslím, že tohle bychom měli sdílet. A také, co bychom měli sdílet právě na základě téhle soudržnosti nebo téhle solidárnosti, bychom měli sdílet tu odpovědnost. Já, když se teď tolik mluví třeba o té inkluzi. Myslím, že maličko i na to mám názor, protože jsem učila romské děti v rámci programu Člověka v tísni. Ale k té inkluzi, já jsem se ptala třeba kamarádky, která vyrůstala v Moravských Budějovicích a říkala jsem, prosím tě, teď vy jste tam museli mít také děti různě talentované v té třídě. Asi ty děti nepropadaly, asi ty děti postupovaly dál a tak dále. Jak vy jste to dělali, protože byly děti, bylo 40 dětí ve třídě, byl jeden učitel a tak dále. A ona říkala, no to bylo jednoduché. Pan učitel nás posadil v lavicích tak, že vždycky byl jeden žák, který skutečně se rychle chytal, dobře uměl a tak dále, a vedle něho posadil někoho, kdo měl trochu větší problémy a tak. A byla zodpovědnost toho žáka, který se rychleji chytal, aby to zprostředkoval a aby dál to vysvětloval tomu, kdo seděl vedle něho. Já si myslím, že to je něco, kde jednak vysvětlováním se člověk vždycky učí, ale hlavně, kde můžu chápat, že všichni jsme vybaveni k něčemu trošičku jinému a abychom to, nejen to tolerovali, ale abychom si učili pomáhat a aby jako tady byl nějaký společný vědomí solidárnosti a té odpovědnosti. A to je to, ta odpovědnost už nejen za sebe, ale už za jiné od toho malého věku. Děkuju. Panové, chcete na to reagovat? Jenom krátce k generation gap. Naše děti jsou naše děti. Za ně můžeme v dobrým a ve zlým my. Já jsem před měsícem byl v Plzni a maminka za mnou přišla a řekla to, co jste řekl vy, mám 14-letou dceru. Já i ten mobil prostě nemůžu vzít. Já jsem řekl, proč? Poněvadž by se zhroutila, já ji ho nemůžu vzít. Já jsem neměl odpověď. Proč nemůžete vzít mobil? Co se jí stane? Já vím, že je to složitá odpověď, ale to je ta situace. Skončí v naprosté sociální izolaci. Od koho? Ona si určitě najde, tam musí být aspoň někdo, kdo myslí podobně, nebo kdo má maminku, a pokud ne, tak kde to jsme? To je všecko naše vina, ne vina našich dětí. Za tohle z toho můžeme všechno my, konkrétně. To je jedna věc. Vy jste měl tvrzení, ale ne otázku. Já se vás teda dovolím zeptat otázku. Omlouvám se, že to o té technologii. Vy jste řekl, že technologie si poradí. Jak se poradí na základě toho, že se vyrábí na základě algoritmu, to znamená rozhodujícího procesu, který se řídí jenom jednou věcí, dopaminem. Teď to koupíme, poněvadž to chceme. Ne, že nám to zachrání život, nebo že nám to pomůže. Já si teda, jestli můžu na to dovolím reagovat. Já si myslím, že každá věc, pokud překročí nějakou hranici a začne škodit, tak si to postupně nejdřív lidi jako vy, potom širší veřejnost, inteligentní, pak i ta celá veřejnost uvědomí a najde s tím nějakou cestu. Stejně jako se v dějinách lidstva se vším vlastně nakonec naučila vyrovnávat. Když začal automobilismus a byl, tak se objevilo období, kdy byl velmi nebezpečný. A nakonec jsme se s tím srovnali v nějaký podobě. Ano, stojí to lidský životy, stojí to osudy, stojí to zničený generace. Ale vždycky lidstvo má tu schopnost se s tím vyrovnat. Já jsem chtěl říct něco jiného, ale budu reagovat na to, co říkáte. Jo? To není tak, že lidstvo má vždycky schopnost. Zatím ji vždycky mělo. A jestli se s tímhle třeba nevyrovná, to my nevíme. Prostě egyptská říše se s některýma novinkama nevyrovnala a zanikla. A to byl vlastně izolovaný svět sám o sobě. Dneska je ten svět teda celý propojený. A jestli se s tím vyrovnáme, to nevíme. Já jsem tady začal čumět do mobilu, abych našel citát Alberta Einsteina, ale nebudu ho hledat, jenom ho nějak sparafrázuju, nebude to tak pěkný a přesný. Ale Albert Einstein už před, odhaduju, že to bude tak 100 let, řekl nějaký výrok v tom smyslu, jako proč nám ty technologie
vlastně tak strašně málo pomáhají, aby jsme žili spokojené životy. A to je proto, že my málo se díváme na člověka. A to řekl Albert Einstein už před 100 lety a ono je to pořád stejný. Jo? Ty technologie přišly. Přišly z důvodů vlastně komerčních. Prostě to, že máme teď mobily, to je prostě proto, aby Apple vydělával. Prostě jiný důvod, proč sem přišli, nebyl. Ale v Apple fakt nepřemýšleli o tom, co to udělá s našima dětma. To oni neměli za úkol. Prostě akcionáři tlačili na Apple, aby zisky byly co největší. To je důvod, proč tady ty technologie máme. A jaký dopady to bude mít jako sociální, psychologický, neurologický na naši společnost, to nikdo nikdy neřešil. Mimochodem, když firma chce uvést na trh nový lék, tak to prochází úžasně složitým schvalovacím procesem, který stojí miliony nebo dokonce miliardy dolarů, než prostě může, já nevím kdo, Bayer uvést na trh nějaký nový lék. A když chce Apple na trh uvést nový iPhone s nějakýma novýma funkcemi, tak to vůbec nikdo neřeší. A přitom ty dopady, teda, jak se zdá, můžou být ještě mnohem dramatičtější. Abych to prostě... Česká hygiena, když my otvíráme školu, tak řeší, jak máme vysoký stropy. Jo? Ale že by se starali o to, jak se používají ve škole mobily, to prostě nikoho nezajímá. Jo? Tak prostě ta společnost se na to není schopná adaptovat dostatečně rychle. Prostě to, než se to dostane do nějakých předpisů, prostě, co vlastně my nevíme vlastně. Někdo říká tohle, teď vidíte, že i tady v sále je vlastně o tom nějaká jako debata, každý si o tom myslí něco jiného. No a co si myslíte o stropech ve škole? Jako mají být 3 metry nebo 3 metry 15? Já bych byl rozhodně pro 3 metry 15 teda. Já bych jenom řekla, že přeci jen se něco řeší, abych všechny uklidnila, protože už se všeobecně předpokládá, že třeba večer bychom neměli příliš používat modré světlo nebo jasné bílé světlo, protože to může zpozdit náš časový systém a když si potom půjdeme lehnout, to budeme se dívat předtím pořád do mobilu nebo do počítače, takže můžeme mít problémy s usnutím. Tak jsem s potěšením zjistila, že už mi nějaký žáci ukázali, že už tam mají právě přesun, že si můžou přepnout večer na takzvané noční světlo, což je žluté světlo, které už tak neruší. Takže to není žádná optimistická poznámka, jenom se tady řeší něco, co už začíná tlačit a lidi si to začínají uvědomovat, ale to je to určitě je to málo. Tak já jsem taky před chvílí koukal do mobilu, ale proto, abych zjistil, kolik je hodin. A zjistil jsem z toho, že se pomalu náš časový slot, který máme vyčleněný pro tuhle debatu, chýlí ke konci. Pokud se do ní chcete ještě někdo zapojit, poprosím dozadu, doprava, tak se prosím zapojte, protože pak už bude pozdě. Tak já mám takový malý dotaz. Já jsem tady asi jeden z mála, který vůbec nevlastní mobil. A mám dotaz k těm technologiím. Já jsem předpokládal, že když začínali počítače, takže bude vlastně ten počítač nahrazovat knihu. Pak se to dál rozvíjelo, přišel internet, takže lehká dostupnost informací. Třeba tady ta debata, pardon, ještě to upřesním, já žiju na samotě a s rodinou, oddělený svět a mám velký štěstí, že zrovna tohle se odehrává na Broumovsku. Já jsem právě předpokládal, že počítači budou přednášky s vysokých z fakult, že tam budou se skenovat knihy z knihoven, že právě tyhle ty věci tam budou. A teď mám takový dotaz, jestli si myslíte, Facebook mě nezajímá, neznám ho moc, nesleduju, ne, takže jestli si myslíte, že i tyhle ty věci jsou škodlivý, že vlastně ten papír člověk vnímá jinak, než když to čte z té obrazovky. Vlastně je to to samé. Nebo jestli když sleduje tuhle tu debatu na té obrazovce, tak
Je to to samé, jako když sedím tady v sále a sleduju vás, takže ten je dotaz. Děkuji. Už jsem se zmínil o tom, že pokud si chcete něco zapamatovat, tak si to vytiskněte na papír. Budete si to pamatovat líp. To je prostě jedna věc, ale obecně řečeno ne. Počítače jsou v tomhle tom úplně výborná věc, poněvadž naše inteligence v obecném smyslu spočívá v tom, že mozek dokáže rychle najít informace. To je ten první krok, který pan kolega hledal, citát od Einsteina, který obohatil naší diskusi. Ale ta druhá část té inteligence souvisí s tím, že budete přemýšlet o tom, co vám ten počítač nabízí. A že nezůstanete prostě v té úrovni, ale že budete o těchto věcech diskutovat. A to je právě to, co tvoří nejenom hlubší paměť, ale hlubší uvažování. Ano, to ještě taky s dovolením zareaguju. To, co jste všechno říkal, ty přednášky třeba na internetu jsou úžasný. Ptávám se na to, zeptám se i tady. Kdo jste někdy byl na TED.com? Zvedněte, prosím vás, ruku. No výborně, to je skoro polovina, se to hodně zlepšuje, já se na to ptám už asi 5 let. Tak kdo jste tam nebyl, běžte se tam podívat. Jo. Tam je 2000 úžasných přednášek. Fakt úžasných. Je to jeden z nejlepších vzdělávacích zdrojů, co já znám. A v tomhle případě je určitě ten přínos té technologie větší než ty škody, které to teda eventuálně může páchat. Ale bohužel na TED, jak vidíte, ani v tomto sále nechodí všichni. Jo. Takže on tam toho dopaminu dostanete mnohem míň a dostanete ho vlastně trošku za něco jiného. Tam ten dopamin zase dostanete za to, že něčemu porozumíte, že máte nějaký objev ve vašem mozku, a to je člověk taky na to zařízený, že když něčemu porozumíte, něco pochopíte, něco nového se naučíte, tak za to dává mozek taky dopaminovou odměnu. A na týhle teda dopaminové odměně jsou založený z CIO školy. Prostě když děti necháte, oni se učí a učí se zase. Prostě ten dopamin je ta vnitřní motivace, která člověka vede k tomu, že je zvídavý, s tím se člověk rodí, někdo je zvídavější, někdo je méně zvídavý, ale důležitý je to nepotlačit. Takže, no. Pater Tomáš Rešel, já bych se zkusil vrátit k té otázce, která už zazněla v těch dvou prvních příspěvcích, a to je otázka pravdy. Tady taky pan profesor říkal, že se někde mluví o tom, že žijeme v době postpravdivé. Když mi to jeden kolega kněz říkal, tak nevím, jestli jsem se rozčil, nebo jestli jsem se smál, a říkal jsem mu, ale to je strašná blbost. Protože já, jak také jsem studoval teologii, tak v té metafyzice aristotelsko-tomistické, tak je pravda přirozeným objektem rozumu. Stejně jako přirozeným objektem vůle je dobro. To znamená, že k tomu se ten rozum přirozeně vztahuje. A já jsem pak o tom začal taky přemýšlet a člověk jako vidí, že se objevují věci, proti kterým se lidé jako staví. Třeba nedávno to byla ta aféra, jak Lidl začal vymazávat ty křížky, tak to samozřejmě naštve každého katolíka nebo každého křesťana. Ale obecně to naštve člověka protože se prezentuje věc jinak, než je. Pokud přijímáme samozřejmě tu vizi pravdy, takové v té klasické definici adequatio rei et intellectus, tedy že to, co já chápu, odpovídá tomu, co je, což samozřejmě je předpokládáno v přírodních vědách, to tady jistě páni profesoři a paní profesorka vědí, a v některých humanitních vědách to ale tak není, tak pak dochází se k tomu neporozumění. Protože ty humanitní vědy některé ty směry filozofické staví na jiných základech, než je otázka pravdy. A ještě poslední příklad, který bych uvedl, tak je příklad českých disidentů. V Americe se o tom hodně mluví na konferencích, o té otázce pravdy, život v pravdě, Václav Havel a tak dále. A ti lidé vlastně zjistili z té praxe, že pokud nežijí podle pravdy, tak se nějak začne ta jejich osobnost rozpadat. Takže můj dotaz, nebo taková výzva na vás, jestli byste ještě každý z vás mohli nějak k
té otázce něco říct. Dali bychom neměli víc mluvit o poznávání pravdy, víc o touze. Ono to nějak už v těch příspěvcích bylo, ale možná ještě víc to v tom vzdělávacím procesu zdůraznit a také zdůraznit, že mluvit o tom, že žijeme v době pospravdivé, vlastně vede k určitému rozpadu nejen našeho myšlení a poznávání, ale i v té morální rovině. Děkuji. Myslím, že to je v dnešní době strašně důležitá otázka, protože se mluví o tom, že je pravda a že je alternativní pravda. Samozřejmě mohou být různé výklady. Já jsem to říkala na tom příkladu vědeckém, že nové poznatky mohou třeba něco pozměnit, vzniká něco nového, nějaké nové paradigma a tak dále. Ale to, co je strašně důležité, a to je etos vědce, že pokud už něco nebylo vyvráceno dalšími a dalšími argumenty a tak dále, takže si má za tu svou pravdu ručit. Já tady, mě mrzí, že jsem nenašla, tady všichni hledají citáty, ale já jsem už taky vás bohužel trošku zatížila některými citáty, ale řeknu něco, co mě utkvělo v hlavě. Já jako ke spisovateli se strašně obracím ke Karlu Čapkovi, protože myslím, že to byl úžasně moudrý člověk a že to byl jeden asi z takových nejmoudřejších a nejetičtějších spisovatelů a nejen spisovatelů lidí, co jsme měli. Karel Čapek, když psal, tak jako by to vypadalo, že je možno více pravd, protože on chápal, že někdo třeba udělal něco proto a proto a že třeba by neměl být odsouzený, protože třeba jeho dětství vypadalo tak a tak, že, ale to bylo pochopení člověka. A najednou, když přišel rok 38, a když byla druhá republika, a když bylo po Mnichovu. A vy víte, že on zemřel v zásadě v prosinci 38 a že předtím byl lidmi doslova štván. Tak jsem čla jeden jeho článek, který doslova rval za srdce. A ten článek byl: lidi, pro Boha, uvědomte si, vždyť je pošlapávaná pravda, vždyť se říká něco jiného, než jak to je a jak to bylo. Já jsem pochopila, že najednou v té době jako velkého ohrožení, že ta pravda byla strašně důležitá, že on to jako cítil jako něco, co chybí. A myslím si, že možná, že tu pravdu si lidi uvědomují právě v době, kdy jsou hodně ohroženi. Že není pravdou, že je taky alternativní pravda, protože když náhodou, když je něco skutečně pravda, tak je to pravda. Tak děkuji. Tak možná z jiného pohledu, z pohledu vědy samozřejmě pravda většinou existuje, anebo víme, že ji hledáme, vědecky prokazatelný experiment. Z pohledu filosofa si nejsem jistý, jestli pravda existuje. Já tvrdím, že neexistuje. Je výborná knížka, která se jmenuje Pravdu mám já a ne ty. Doporučuju. Existuje ale přesvědčení. A mezi tím je velice důležitý rozdíl, poněvadž to přesvědčení je to, co tvoří momentální společenskou pravdu. Byla to fašistická pravda, která poslala 10 milionů Židů do koncentračních táborů. Takže dávejme si, nechci tady kázat, ale já jsem velice opatrný, co se týče slova pravda a vnímám to spíš jako přesvědčení, který se týká vás a mě a naší společnosti. Takže ta pravda je trošku absolutní pro mě. Já bych taky doporučil knihu Myšlení rychlé a pomalé od Kahnemana, to je nositel Nobelovy ceny za ekonomii, když je to psycholog. Tam se vlastně dozvíte, že náš mozek o tu pravdu skoro vůbec nestojí. A mně se zdá, že ta dnešní doba je hodně založená na tom, že ti marketingoví mágové to pochopili líp než ostatní. A tím pádem jsou schopní ty mozky většiny lidí nějak dovést k tomu v rámci toho rychlého myšlení, tím podsouvají tu svoji pravdu, která s tou vědeckou, která je objektivní, vlastně nemá vůbec nic společného. A to si myslím, že je ta postfaktická doba. Jo. Ta pravda pořád existuje, pořád prostě můžeme v neurologii nebo kdekoliv jinde něco dokázat, udělují se Nobelovy ceny a ty se nedoudělují za nějaké výmysly.
Ale bohužel hrozná spousta lidí žije ve světě, kde ta jejich pravda vzniká teda v marketingových laboratořích nějakých PR skupin financovaných nějakými lidmi, kteří třeba nemají úplně dobré úmysly. A co s tím teda, nemám na to žádnou radu ani odpověď, jedině pěstovat to pomalé myšlení, ale to je těžký. Promiňte. Já se tentokrát dovolím výjimečně do té řady zapojit taky. To je takový fajn, že si můžete udělat slovo. Že? A to z pohledu oboru, v kterém se pohybuju dlouho, a to jsou média, žurnalistika, sdělování informací. Tam se nejčastěji mluví o té alternativní pravdě. A já si myslím, že tam jsou k tomu několik různých důvodů, mohli bychom se o tom bavit dlouho. Jedním z nich zcela nepochybně je to, že během postupem času a řekněme, můžeme se tady třeba na českém příkladě, ta média se začala zabývat menšími a menšími výseky reality, řešila se nějakou svoji vlastní agendu. Část reality byla taková, že se o ní buď nesluší mluvit, nebo se o ní pro jistotu nemluví, aby něco. A to samozřejmě vždycky dává prostor pro to, aby vedle vznikaly nějaké další pravdy. Pak je tam ještě jedna věc, která je, ale myslím si, a to by pánové věděli jistě lépe, ale jako moje laické pozorování, která souvisí taky zase s evolucí a se schopností vnímat. Moje babička zcela nepochybně zvěřila tomu, že je pravda to, co píšou v novinách. Alespoň za první republiky, pak teda za komunistů věřila, že jsou tam pravda třeba sportovní výsledky. Jo? Že to asi budou 3-1, to bude furt stejný. A moje maminka věří tomu, řekl bych, a je to vzdělaná dáma jinak, co vidí na vlastní oči. Moje máma, když vidí na videu nějakou zprávu, něco, jak se někde děje, tak prostě tomu věří, protože celý život byla zvyklá, že co vidí na vlastní oči, to platí. Ve zprávách nikdy neviděla, nebo nebyla zvyklá na to, že se dá manipulovat pohyblivý obraz. Vy, co sedíte v té zadní půlce, dobře víte, že tomu, co vidíte na vlastní oči ve videu, věřit vůbec nemusíte, protože to je strašně jednoduché si to video předělat tak, aby vypadalo tak, jak vy budete chtít. Jenže my, střední a starší generace, na tohle nejsme připravení. A podobně to souvisí s těmi alternativními pravdami. Prostě ten technologický vývoj, a to já k němu nejsem teda tak skeptický, jako tady zaznělo, myslím osobně, ale můj dojem je, že překonává jako naši schopnost to chápat. Že se to vyvíjí rychleji, než se vyvíjí naše schopnost to konzumovat, ty informace, ať už sdělovaný obrazem, zvukem nebo podobně. A to možná může být ten důvod, proč vlastně na nic není spoleh, a proto máme pocit, že ta pravda, na kterou jsme byli zvyklí, a že její zdroj je tady, tak najednou může být vlastně úplně jiná, může být její zdroj úplně vedle, protože to vlastně vypadá stejně a my netušíme, co z toho je reálný. Jaká je z toho cesta ven, to nevím, tak snad jedině v tom, že co tady bylo řečeno, prostě o těch věcech přemýšlet a zkusit si dát do nějakých souvislostí, protože řada těch slavných hoaxů, že co tak jako kolují a jsou schopní ovlivnit třeba voličský chování spousty lidí, tak když jim věnuje člověk 5 minut, 10 minut, 15 minut přemýšlení a nějakého ověřování, tak zpravidla zjistí, že to je úplná blbost a že to prostě tak být nemohlo. Já nevím, že si vzpomínáte, když jak jste viděli video, jak v Chebu vystupuje 500 uprchlíků z vlaku. Prostě to vůbec nedávalo žádný smysl. Ty vlaky nevypadaly jako v Česku, to nádrží nevypadalo jako v Chebu. Tam prostě bylo všechno špatně. A přesto se na to dívali, to mělo, já nevím, desítky tisíc slídnutí lidí a objevily se potom stovky komentářů, jak je to strašný, že už jsou tady. Pro Boha, už jsou tady. Jo, a přitom, kdyby tomu ten konzument dal 5 minut času, 3 minuty, minutu,
tak by pochopil, že to je úplná blbost. A to je podle mě jediná obrana proti těmhle těm, jako teďka jsem mluvil o médiích, těmhle těm jako alternativním pravdám z médií. A omlouvám se, už se zase vrátím pokorně do moderátorské krabičky a nebudu tady vykládat svý rozumy. A zároveň poprosím, ať tohle je předposlední dotaz, abychom měli čas ještě na jeden a... Dobrý den, Filip Friml. Já bych se trošku vrátil k vysokému školství a obecně o stavu ve společnosti. Že nevím, jak je to teď u mladých, ale třeba v mojí generaci mi rodiče, a nejsem v tom sám, mi rodiče říkali, vystuduj si vysokou školu, jinak se neuplatníš. Což je jako, teď vidím, že to je vlastně blbost, že titul nepotřebuju k tomu, abych se uplatnil ve společnosti. A abych se dostal k otázce, tak jsem teď student žurnalistiky na Univerzitě Karlově. Tam se hlásí 700 lidí, přímo 70. A když se nás učitel zeptal, kdo chce tu žurnalistiku jako potom dělat v reálném životě, tak se nás přihlásilo 7 z těch 70. Což mi přijde jako hrozně malý číslo, že jsou tam prostě lidi, kterým je přes 20. A vlastně oni šli studovat něco, co vlastně pak nechtějí dělat. Tak jak vlastně... zařídit, aby se ty lidi, aby se ty maturanti dostali na tu školu, kterou vlastně potom, která jim pomůže k tomu se být lepší v tom oboru, který potom budou dělat v budoucnu. No, tohle, to je otázka. Já se domnívám, že dneska je určitá jakoby rozvolněnost. A tak, jak už tady pan doktor Štefl říkal, že třeba děti posléze můžou zjistit, co je vlastně baví, co je těžší a tak dále, dát jim volnost, tak si myslím, že dnešní studenti většinou proto, že jsou samozřejmě podporovaní rodinou, dlouho takzvaně hledají, co by rádi dělali a chtějí si zkusit to, chtějí si zkusit ono, chtějí si zkusit ještě něco dalšího. Já, naše generace byla jiná, takže já to beru, že to takhle je, ale myslím si, že někde to hledání asi končí, protože někde je zapotřebí do toho oboru, který třeba studuju, nebo který jsem si už zvolil, si říct tak, a tohle to asi bude ono. A čím víc samozřejmě se o tom člověk doví, čím víc o tom přemýšlí, čím víc na to, na něco přijde, tak potom sám přijme, že tohle nakonec je ono. Ale je to dáno tou volností a tou možností studovat a jezdit. Já se nedomnívám, že tohle je možno nějakým způsobem zregulovat ze zhora. Tohle jenom asi třeba rozumní rodiče si řeknou, třeba do 26 let tě živíme a po 26 let zkus přemýšlet o tom, jak se bude živit sám. Ale nedovedu si představit, že by člověk tu volnost nedal, protože těch možností je strašně moc. Protože samozřejmě těch velice zajímavých věcí je hodně a tak dále. Nemyslím si, že to je věcí tady naší země. Vím, že třeba letos na nějakém kongresu se dohledával nějaký výborný Angličan, který chyběl, protože jel hledat svou dceru do Kolumbie, která po 3 letech medicíny řekla, tak a teď si dám přestávku a jdu se hledat, a jela do Kolumbie pracovat někam na farmu. Obávám se, že to je celosvětový problém. No, mě to nějak nepobuřuje ani neděsí, co jste říkal, že 7 ze 70 chce dělat žurnalistiku, možná, že za 5 let žurnalistiku budou dělat počítače a že i ani těch 7 nenajde práci, jo. Prostě my nevíme. A moje klíčová otázka byla, co se tam těch 70 lidí naučí. A ne, co chtějí dělat. A jestli se tam naučí kriticky přemýšlet, tak fajn. A je mi úplně jedno, jestli se to jmenuje žurnalistika, nebo sociální práce, nebo kulturní antropologie. Protože naprostá většina vás mladších, což to je skoro všichni tady, tak budete měnit povolání ve svém životě mnohokrát. Protože jestli máme nějakou jistotu o té budoucnosti světa, tak je v tom, že bude samá změna
ty změny budou přicházet ještě rychleji, než přichází teď. Dost možná, že se s nějakýma těma změnama nevyrovnáte. Já už jsem starý, já už možná se dožiju toho světa ještě docela v pořádku, ale ty změny jsou tutovka. No. Zatímco žurnalistika fakt žádná tutovka není. Super. Dobrý den, Jan Žabka. Paradoxně taky student žurnalistiky, akorát v Olomouci. A co jsem jako chtěl reagovat, tak je zrovna na pana Štefla v tom, že ono asi není problém, že těch 63 studentů z těch 70 to jako studovat, nakonec dělat nechce tu žurnalistiku. Ale je problém, že těch 63 studentů zabírá místo potenciálním zájemcům o to studium samotné. A to je jedna věc. A druhá věc je asi možná i otázka, jak zařídit, aby ti studenti, kteří právě chtěli, ale třeba se nedostanou přes konkrétní testy, zkoušky, tak tady ten svůj obor jako dělali. Ale to je asi otázka na systém školství a to nevím, jestli tady jako vyřešíme. No. Nevyřešíme, zněla odpověď. Ale můžeme si popovídat o jeho reformě, protože co já si na systému školství pamatuju za celých 27 let, co o něm čtu, tak pořád potřebuje nějakou reformu. Nepletu se, že je to tak, že se to pořád reformuje? No, ano, pořád se reformuje, to čím dál horší. Tak, poslední otázka. Tam poprosím. Tak dobrý den, já se jmenuji Polášková Nina a studuji na víceletém gymnáziu v Hradci Králové. Pan Štefa se dříve bavil o tom, že šestáci, když se začali učit matiku právě v šesté třídě, tak na tom byli srovnatelně či líp, jak žáci, co ji studovali od první třídy. A mě to velice zajímalo, protože sama na sobě třeba pozoruju, že od první do té sedmé třídy, co se týče angličtiny i jiných předmětů, tak jsem na tom byla docela špatně. A víceméně od té osmé třídy se to rapidně zlepšilo. Že mně přijde, že do té sedmé třídy by se možná to vyučování mělo provádět jiným způsobem. Protože ten potenciál myšlenkový třeba, tak se právě rozvíjí až od té osmé třídy například. A nepozoruju to tak jenom v tom anglickém jazyku, ale i v jiných předmětech. Tak třeba co si o tom myslíte? Děkuji. No tak to se shodujeme, to je něco podobného, co jsem říkal. Důležitý je ale si říct, že to je u různých lidí, ten čas je velmi různý. U někoho je to teda, vy říkáte v osmý třídě, u někoho je to ve čtvrtý třídě. Zajímavá otázka je, co jste se to učila do té osmý třídy? Protože jste se určitě něco učila. V těch svobodných školách se například ty lidi většinu času, protože nemají žádnou výuku angličtiny, matematiky, dějepisu, nic, oni si pořád povídají spolu. A zdá se, že ten hlavní smysl toho, že si povídají spolu, je, že oni potřebují zjistit, kdo jsou. Potřebují vytvořit svoji vlastní identitu. A proto jsou taky ty absolventi těchto škol úžasně úspěšní, protože oni vědí, kdo jsou. A tenhle ten náš školský systém na to nevytváří dost prostoru. A bohužel teda z vysokých škol odcházejí lidé, kteří neví, kdo jsou. A to je, myslím, potom výsledek řady, nebo to vede k řadě různých problémů. Takže třeba jste si do té osmé třídy potřebovali zjistit, kdo jste, teď to víte a učíte se anglicky, tak to je skvělý. Tak děkuju, to byla taková docela nadějná tečka. Já přesto poprosím všechny tři vážené panelisty o nějaké krátké závěrečné slovo, ať už to, co chtěli říct a nestihli, případně aby reagovali na cokoliv, co tady z diskuze zaznělo. Takže paní profesorko, prosím vás o závěrečné slovo.
Tady bylo vícekrát řečeno, že se stále mluví o reformě vzdělávání a tak dále, co to přinese, co to nepřinese. Já bych ráda řekla, že reforma je vlastně vracení se k určité formě. A teď je otázka, nakolik bylo kdy zhodnoceno, co kdy, jaká školská reforma přinesla, nebo co kdy mohla přinést to školství, jaké v této chvíli máme. Čili nechtějme reformovat, když nemáme zhodnoceno přesně, co, jak to nyní vypadá, někdo to má jistě zhodnocené, ale mně to připadá trošičku film postřižený, pane správče, musíte se více snažit. Ať děláte, co děláte, musíte to prostě pořád zlepšovat. Takže přemýšlíme o to, co máme dobře. A ještě jsem chtěla, a to poslední slovo, že to, k čemu snad docházíme, je, že by ten náš občan budoucí měl mít hlubší vědomí souvislostí, že by měl být nějakou mravní páteř, aby byl méně manipulovatelný, že by měl cítit sounáležitost s naší zemí a zodpovědnost za vývoj tady. Děkuju. Já vám chci poděkovat za trpělivost a řeknu jenom dvě věci. Přemýšlíme o tom, o čem jsme přemýšleli a jak jsme přemýšleli. A buďme velice alergický na jednu větu. My to tady děláme takhle. Já si zřejmě v rozporu s pravidly této diskuze nejdřív udělám takovou malou reklamu. Jo. My máme ve Frýdku Místku školu, kterou nám ministerstvo školství nechce zapsat. A tím pádem nemáme peníze. Ta SCIO škola má hit-hit, podívejte se na hit-hit a podpořte na svý SCIO školu ve Frýdku Místku. Tak to byla ta reklama. A teď řeknu závěr a navážu tady na pana kolegu, který říkal ty 4 body, co by se mělo udělat. Já vím o 6 zemích ve světě, Singapur, Kanada, nebo Ontario, Švédsko, Nový Zéland, Austrálie, Skotsko, myslím, už jich bylo 6, tak jsem je vyjmenoval všechny, který mají sformulovaný takový nejobecnější cíle vzdělávání pro svoji zemi. Ve srovnání s tím, co jste říkal vy, tam není ta národní identita, to je zajímavý, jo? Ale řeknu ty 4 cíle. První cíl je slušný člověk. Paní profesorka Ilnerová o tom hodně mluvila. Prostě to, že lidi mají mít nějaké morální zásady, že mají být slušný, že na sebe máme být hodný, to se mi zdá, že je fakt ze všeho nejdůležitější. Druhou věc, co tam mají, je self-confidence. A to schválně říkám anglicky, protože do češtiny se to často překládá jako sebevědomí, ale ono je to spíš sebedůvěra. A nebo dokonce to sebevědomí, jak tady o něm mluvil pan profesor Stránský, rozumět sám sobě. Třetí je umět se učit. Protože ten svět, který nás čeká, my nevíme, jaký bude. A jediná možná příprava na to není se naučit Ohmův zákon nebo 2 organismy ve stélce lišejníku, ale umět se učit, čili ono něco přijde a já se to musím znova učit. Vy všichni se budete, pokud budete chtít žít spokojené životy, tak se budete muset celý život učit. A poslední je aktivní občan, ale to se sice vztahuje vždycky ke každý té zemi, ale myslím si, že je tam spíš důraz na to, jako se aktivně účastnit veřejného života, chodit na takovýhle přednášky, to by to jasně po takovéhle setkání. A to je ta 4. důležitá věc. A já jsem zatím neslyšel nic lepšího, tak to tady vykládám. Dovolte mi, abych vám všem poděkoval za pozornost a ještě než se pojedu učit něco nového, protože žurnalistiku nahradí stroje, jak bylo řečeno,
Tak bych velmi rád poděkoval všem třem panelistům, paní profesorce Heleně Illnerové, panu Martinu Janu Stránskému a panu Ondřeji Šteflovi. A za sebe doplním, dámo a pánové, byla mi čest, hodně jsem se toho dozvěděl. Děkuju.